proč lidi nevyužijou tu slávu, když jako jsou slavní. Takový, jaký jsem dneska, tak jsem byl třeba, když mi bylo 6, 7 a byl jsem prostě s klukama na hřišti. Ale já jsem prostě žil z toho, že už to jako ne a vlastně to nikdy jako no, a, nezchovi, jako, že to a prostě... pak přišel ten nějaký určitý propad. Je to tak, že si na tohle období vlastně byl sám? To nebylo ze dne den, že jsem prostě se začal věřit víc a, a, že jsem nebyl už v nějakých depresích. Uvědomit si, že se máš rád a že, se mm -hmm. chc že chceš sám pro sebe jako to nejlepší přece. <laughs> Chybí tě, nejlepší kámoš? Teďko. Často o tím přemýšlím, když, ho, když třeba Marka někde vidím. Dělal jsem to, jak jsem chtěl, aby se ke mně chovali ostat, že Chci tomu tátovi dokázat, Já. že to dokážu. Partnerem pořadu je Form Factory, největší síť posiloven v České republice. A Brain Market, první český game changer e-shop pro zdravý životní styl. Nazdar, zdravím všechny fanoušky sportu, je tady další aprikát a mým dnešním hostem je sportové z druhu, bývalý fotbalista, možná budoucí bojovník, ale taky vítěz Lighthouseu a taky musím říct moje nejneoblíbenější slovo influencer. <laughs> Jenis. Je to tak? Jan Svěcený. Ahoj. Čau. Ahoj. Díky Ahoj. za za Takhle pod tím mikrofonem, to je fantastický. Yes. Jseš Seš uh, pořád ještě jako... Tak kubičky jenom tak mimo. Takovýhle, takový antra jsem ještě jako... nedostal. Nedostal. <laughs> jako tolik titulů jsem životě Takže neměl. budeš mi do toho takhle skákat od začátku. Jo? Uh, mám trošku <laughs> <dložku> povaze. <laughs> <laughs> Nevadí, vybej, budeme si povídat. Jak yes. to máš dneska? Jsi vlastně jako pořád, vnímáš sám sebe jako bývalýho nebo vítězel Eichhausu, nebo dneska už máš tu identitu, prostě jak se cítíš jinou? Tak jako dá se říct, že já z toho furt těžím, že jo, žiju z toho. Mm -hmm. a tím, tím, když se to stalo, jak jsem vyhrál ten Lighthouse, tak se změnil ten život, už jsem to říkal v několika rozhovorech. Takže jakoby z toho těším do dneška. Díky, díky tomu, mm. jak ty čísla furt jsou na tom Instagramu a na těch, na těch sociálních sítích, takže jo, mm. beru to tak, mm. že jsem winner of like house. OK, bavili jsme se ale taky společně o tom uh, před pár týdnama, že vlastně ta doba těch tří let, kdy vlastně mm. si vylezl z like byla nejdřív jako samozřejmě obrovská euforie, kdy se se jako ten první rok to kluka z ničeho nic ze dne na den v podstatě jako by stal, stal, slavným mm. a pak přišel ten nějaký určitý propad. Jak jako turbulentní byly tyhle ty tři roky pro tebe? Ten první rok byl, uh, prostě chodili spolupráce, byli, všichni, všichni měli zájem a mě chtěl, se, vystupoval jsem na spoustu akcích. Hmm. Ten rok utekl hrozně rychle. Já jsem si říkal, že to nemůžu v životě, tohle slávu a tu power okolo, to nemůžu v životě ztratit. A vlastně ten rok na to, hmm už to začal pomalu dolů, vlastně, když není ta práce, uh -huh. když nemakáš, tak potom se to těžko asi z co Takže Takže jsi jako to podcenil? No. Spíš jsem vůbec nečekal tu, tu jako by co, co to bude, co to bude za, hmm. za obností síly, a jako co, čeho vlastně můžu dokázat. Já jsem nevěděl, že když budu makat třeba rok, Hmm. na to, že prostě se můžu dostat třeba dál. Já jsem prostě žil z toho, že už to jako ne a vlastně to nikdy jako, no, jako že to prostě vydrží do, do nekonečna, to no, prostě zůstane. Jako říkal jsem si, budu dávat storička na, na, Instagram, včas nějaký reels, budu si udržovat ty, ty sledující. Nějaký ko? prostě, Když to fakt třeba pro s dneškem, tak ty čísla jsou úplně razantní, jako jaký byly předtím, jaký jsou dneska, je to tři roky, jak říkáš. Hmm. Takže m, Nečekal jsem to, spíš jsem to nečekal, no, neskušenost hmm. prostě. Hmm. Kdybych se dneska vrátil zpátky do toho momentu, tak bych samozřejmě dělal všechno jinak, ale jak se hmm. říká, člověk, člověk, se učí chybama. No. Určitě no. Uh, ta euforie, ten první může rok, svalitě na párty, na večírky, byl jsi na různých akcích s lidmi, s kterými Matěj asi nenapadl, to si říkal v nějakém minulém rozhovoru. Čas s Markem se, že jo, jsem se viděl. Čas s Markem, jasně. S Lošem Rešem. Prostě s lidmi, jako ne, že bych si nimi třeba pokecal, že bych byl úplně friendly s s nima, ale už jen to, že jsem se dostal na místa, kde, kde jsou tyhle ty lidi hmm. a musím jsem nasát tu energii, tu, tu atmosféru vidět, jak žijou ty lidi, jakoby ta práce, to behind the scenes, uh, předával jsem ceny prostě Evropy dvě například, víš, mm -hmm. takové jako věci a vždycky mi to dělalo hrozně radost, že jsem takový jako, že jsem už někdo asi, když, taky musím, když tam také mm -hmm. jsem pozvaný a, a, mám tu možnost se s těma lidma vidět a, a pomáhat tam v té práci, mm -hmm. takže jo, jako, že bylo to zábavný a, a jako trošku mi mm -hmm. to chybí, no. <laughs> o tobě všichni ale říkají, asi to bylo vidět v tom Lighthouse, like kde jsem teda neviděl ani vteřinu, se přiznám, nicméně. A, a viděl jsem o tom, že ten Lighthouse je? Věděl jsem, věděl, jo. Nicméně mm -hmm. uh, všichni o tobě říkali, že jsi takový ten, ten nejvíc autentický, ten, který si drží tu svoji tvář, i když uh, byly nějaký nepříjemné situace a tak dál. Mm -hmm. Stalo se i tady v tom roce nějaký ty euforie, ty slávy, že si sám třeba cítil, že si jako o svoji tvář přišel, že si to nechal třeba stoupnout moc do hlavy, přesně jak si říkal, jsi, mm -hmm. říkali, jsi na spoustě akcí, jako se slavnými a hmm. úspěšnými lidmi. Ale to je spíš asi otázka třeba, jako by, byla by to otázka třeba na moje kamarády, a nejbližší, ale já si osobně myslím, že jsem byl vždycky takový, jaký, jak, hmm. takový, jaký jsem dneska, tak jsem byl třeba, když mi bylo 6-7, byl jsem prostě s klukama na hřišti a doteďka se jako bavím právě s klukama úplně od dětství a hmm. jsem za ně rád a jsem rád, že třeba mi právě vždycky říkali, že jsou rádi za to, jaký hmm. jsem. To se právě cítím, no, takže, takže jako dneska to budeme taky Není že lidi si můžou v, za, za, uh, za, tu obrazovku říct, že třeba si tady hrajou na, na něco, jako že se snažím držet nějaký futu pouzu z toho Lighthouse, like že jsem autentický, že jsem, takový hodný kluk, ale jako reálně si myslím, že právě já si neumím představit, jako jak bych se musel chovat, kdyby, kdybych se jako změnil nějak. Já nevím, jako že neumím se chovat jinak. Víš, proč bych to dělal? Mm -hmm. Tak jako je to takový, nevím, jako ne, nechápu třeba ty lidi právě, jak se to u nich říká, že toho změnila sláva nebo toho změnili peníze, I co co mu w tym mózgu stanie, że się to stanie? Já to nedokážu pochopit, proto, proto takový nedokážu být. V mém světě je to vlastně jako tak, že ty, když dlouho na něco se připravuješ, máš nějaký ten svůj ultimátní mm -hmm. cíl, kterým jakoby jdeš, v který jasný. mu obětuješ něco a nějaký často trvá, než se tam vlastně dostaneš. Tak pak, když ta sláva přijde, tak ve většině případech vlastně s ní jakoby i počítáš. Jasný. Takže je, je tam větší pravděpodobnost, jasný. že si říkáš, tak je to tady, na to jsem čekal, mm -hmm. tak jsem tady a vlastně počítal jsem s tím, že se do, týhle, do tohohle bodu dostanu. Takže OK, a jdeme dál, prostě zůstaneš sám sebou. Mm -hmm. Ale většinou co jsem tak jako mi prokázal. Jako že to nečekáš, když je to rychlý, jasno. když je to vlastně takový ten overnight access, jak se říká, Aha. který mu samozřejmě taky předchází něco, Aha. tak ale většina takových lidí vlastně jako může rychle spěchnout, protože je ze dne to... na den fakt se jim změní ten život a tohle. Jo, Takže tam tam si myslím, že jsem Trošku nahodil, jako je to takový zajímavý, protože je možné, že by mě to třeba změnilo, ale tím, že já jsem se už tvorbě těch videí a celkově jako jsem se pohyboval na těch sociálních sítích a na internetu, to, co hmm. jsem videa už od 14 let třeba, a v tom Lekusu lajkus, jsem byl před třema rokama, to mi bylo 22 třeba tak já jsem se jakoby k tomu zase říct vyvíjel, uh, že jsem se k tomu dostával, že jo? A já jsem si už od malička vizualizoval, nebo od malička, od těch, doby, co točím ty videa, jsem si nějakým způsobem vizualizoval, že bych chtěl být slavný a mm -hmm. jaký by to bylo mít spolupráce s velkýma firmama, s Adidasem a tak Mm -hmm. fakt jsem si to jako vizualizoval a říkal jsem si, jako, že by to bylo hrozně fajn. A pak, když se to vlastně stalo a dělo se to, tak jsem vlastně jenom žil to, co jsem si představoval před těma třeba pěti rokama, víš, co, jako mm -hmm. Je to jako zajímavé, jak jste řekl, tak jsem se na to tak jako podíval z tohle pohledu a je to vlastně tak. No a možná i kvůli tomu je to právě to, že jsem takový, jaký jsem, mm -hmm. protože jsem s tím vlastně jako ale že se to jednou třeba stane. Může no? Není to asi takový to právě, že z ničeho si nějaký soutěž, že ty vyhraješ, bum, otočí se ti z život dostaneš 2 miliony dolarů. A zvládni se z toho prostě. A úplně, pff, nevíš, co máš dělat. Jakože já třeba ty peníze, když, kdybychom se bavili o té finanční stránce, tak to jsem právě, to jsem, to jsem třeba nikdy nepocítil právě. Byl jsem takový normální kluk, když se točil jsem videa, měl jsem takový, chodil jsem na brigády do práce, občas takový normální plat, asi normální občan ale v Česku jsem měl třeba trochu vyšší někdy, mm. ale nic extra, jako nemusím si koupit nějaký hezký auto nebo zaplatit uh, platit si hezký, hezký byt, nájem a takové věci. A v ten moment, když jsem prostě vyšel z toho Lighthouse, tak se to změnilo po této stránce. Úplně brutálně se to otočil. Právě v tomhle se mi nejvíc otočil ten život. Já jsem zůstal stejný, jenom jsem prostě začal, začal mít uh, větší příjem peněz, víc hmm. jako možností, víc možností utrácet za víc věcí, takže jako užil jsem si to, myslím si, že to asi mělo stát, protože kdyby se to hmm. nestalo, tak tak bych asi teď nebyl tam, kde jsem třeba. Hmm. Jo. Takže tak. O tom mluví strašně jako už v minulém čase, že už to vlastně jako proběhlo, že ta nějaká, nějaká, sláva nebo něco bylo. Myslíš si, že tohle to bylo konečný, nebo tohle může být nějaký jako úplně jenom předkrm toho hlavního chodu, který to přijde? Ale já si myslím to, hele, vždycky, vždy, vždy je možnost se vrátit zpátky. Jo? nemusíš být ani jako slavný, nemusíš mít ten background, jako jsem měl já, že jsem prostě měl ten vysoký hype v jednu chvíli a teď to jako upadlo. je to samozřejmě jenom moje chyba, jako mohl jsem, to, mohl jsem, to jako, mohl, mohl jsem z toho těžit a táhat tu, tu, tu šňuru dál ale já si myslím, že můžeš kdykoliv se jako dostat na vrchol, když máš prostě dobrý nápad, nějakou píli, ten cíl a jdeš si za tím. U mě to je jednodušší v tom, že sice třeba ty lidi teď jako nezajímám, protože netočím videa nebo spousta těch lidí, co mě sledovalo, tak mě nesleduje, ale znají mě, Takže na to koukám, víš, že ty lidi, hodně lidí mě zná, ale už mě nesleduje. Ale ve chvíli, kdy třeba přijdu s nějakým, s nějakým nápadem, s ně, něčím novým na internet, tak se řeknu, jo, to je jeden z Lighthouse'u. A začne, Protože už máš začne, ten, to, už tento jako vy, být, vás, že vlastně jako to jméno Co jako se rezonuje, jako že... že tě znají mm -hmm. lidi a teď cokoliv vlastně uděláš dobrý nebo lepšího, uh, tak může zase jako, prostě ne, no. nemusím už jakoby, nemusím se, nemusím se nějak už představovat na tom internetu, lidi už mě znají. Uh, jde o to jenom přijít zase s něčím novým a začít lidi bavit a kontinuálně prostě na to makat. Jo. Jaký byl největší zážitek za ten rok ty euforie, jak jsme tomu říkali? <laughs> Potom like, zážitek, to, těch zážitků bylo hodně a celkově jako mě nejvíc bavila ta jízda celkově, užíval jsem si jen tu slávu, to mm. na tom bylo asi to nejlepší, jako uh, přesně jak jsem říkal, jako ty akce, na které jsem byl pozvaný zdarma dovolený a takovéhle věci, mm. uh, peníze, co jsem dostal dřív třeba za storíčko a peníze, které jsem dostal potom jako za storíčko, to byly takový hmm. jakože pro mě úplně life changing, hmm. takže. Tak je to takový ten fenomen dnešní doby, že každý rok vlastně takhle z těch reality show nám tady přibude 50 nových vlastně jako známých lidí, kteří, který, který si ty jako firmy berou z hlediska té propagace na sociální sítě a všeho možného, hmm. ale jeden, dva z nich se udrží posil hmm. a, a zbytek vlastně pokud nevymyslí něco jiného tak jsem to, potom velký, no? Přesně jsem si říkal taky, když, když jsem koukal na ty reality show, tak jsem si hmm. říkal přesně tohle z toho, jako, proč ti lidi nevyužijou tu slávu, když jako, jsou no. slavní, v tu chvíli lidi sledují, čekají na to, co z nich jako bude. A ty lidi prostě hmm. zapomnění, třeba lidi v Superstar, že si pamatuju. No, úplně. nebo, ale to nemusíme chodit do Superstar, to bylo no, jako třeba díl, ale jako první Lafayette ve finále, tak no, ví, že jako Peter s Gabinou nějakým způsobem se objevují. zase, A jako, když to vezmeš takhle, jako Lafayland, to OK, Lafayland je reality show, zajímavé, lidi to sledují, ale ty lidi vlastně jako pořádně třeba nic neumějí, tam prostě jsou, hmm. jsou vidět televizi. Tak to tam mají hosté, No jasně, jasně. A <laughs> tak my jsme to asi byli tak, že my jsme tam byli influenceři, že už jsme třeba něco byli trochu. <laughs> jo, ale <laughs> <Okay. laughs> co jste byli, prostě? my jsme prostě už jako bavili lidi, že jo profesionální baviči. Ale jakože třeba ta superstar, nebo talent. No jasně. Jsou tam lidi, co už s nějakým co umějí, skillem, okay. nějakým skillem. A jakože dostanou, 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 vlastně díky tomu, že je z medaily, tak dostanou tu sílu, tu pozornost, mm -hmm. kterou by bez toho neměli. A můžu vlastně, už mít na stavební kámen, na kterém na můžou makat, že? Ho? potom a pracovat. A říkal jsem si, proč vždycky ty hmm. dobrý zpěváci fakt zpívají dobře? Proč prostě nezačnou makat, nezačnou dělat své písničky a úplně se o nich zapomene? Hmm. to jsou jim přijde takový jako zvláštní. Hmm. Pak teda po tady tom roce si říkal, že přišlo období na nějakýho, že jsi si uvědomil, že vlastně jako to, co se mohlo stát nebo mělo dít dál, tak už se neděje. Jaký to bylo? Hmm. Nebo jaký to možná jako je doteďka období pro tebe? No já jsem hlavně vůbec nevěděl, co mám dělat, jako co hmm. mám točit. Jako, že nevěděl jsem, jako, jakým směrem se udat. Mě, hmm. mě, jako bavilo spoustu. Já jsem přemýšlel nad tím, že co budu dělat teď. Takže jsem viděl několik jako cest, buď můžu dělat ne, třeba sporty, můžu dělat ty streamy, můžu začít dělat denní vlogy. Hmm. A teď jsem mi to tak kombinoval, nedokázal jsem najít takovou tu cestu, aby mě to opravdu i bavilo, i mě, aby to naplňovalo, aby to, to bavilo ty diváky. A to jsem vlastně hledal hrozně dlouho. Hmm. Až, jak... jsem, až, jsem, našel tebe. No, tak to je <laughs> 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 uh, jak probíhaly ty tvoje dny Tady v... V tom období. období je Jakom, to je, jako ani popisovat, na to, jako, to, je prostě, já jsem, ale měl jsem vždycky, bylo, bylo, super, že já jsem vlastně nemusel se ani tak tolik snažit kvůli tomu, že jsem měl dobrý spolupráce s firmama dlouhodobý, že jsem prostě něco sdělil na Instagramu mm. jednou měsíčně, a měl jsem z toho prostě nějaký plat, takže jsem vlastně měl jako uh, měsíční plat každý měsíc a vlastně mě to jako nenutilo něco navíc dělat. Mm -hmm. jako, že jakože, byl jsem nasraný sám na sebe, vždycky večer v poslední jsem šel spát, tak jsem si říkal, ty co to bylo za dneska? Uh -huh. den dneska. Druhý jsem vstal prostě ve 12 hodin zase, jsem bydlel v tu chvíli jakoby s jedním uh, s dvoma kámošema, s jedním uh, prezidentem show Tommy uh, z Lighthouse a ještě s jedním klukem a byli jsme ve třech na velkém bytě, prostě jak to tam mohlo vypadat. Prostě bordel všude, jen jsme dělali kraviny. Uh -huh kluci, že o tom je taky, ten taky nemakal, že jo, takže jsem byl doma furt, ten jezdil někam furt na výlety, ten druhý kámoš, ten jako občas chodil do práce, ale taky to měl zařízení nějak pod tátou, že nemusel tak často, takže mě to jako nenutilo nic jako vymýšlet, dělat, já jsem furt byl s ním vlastně mě to stahovalo úplně jako dělat jenom kraviny. Hmm. A jako samozřejmě, dneska se na to dívám jinak. V tu dobu jsem si říkal, že to nevadí, že jako za rok třeba zase. Ale tak až... jako byli jste nebo jste mladí kluci prostě v podstatě, no, takže je dobrý, že si to jako uvědomil a že jo. na to se dá potom stavět. Jakože jako... Já věřím, věřím, kolik lidí v věřím, věřím, 60. Prostě. No, jasný. Já věřím v tu filozofii, jako, že se nic neděje jen tak a že všechno má nějaký svůj smysl. Hmm. Že třeba, kdybych, já nevím, jakože když se na to také bavíme, tak si říkám, bych makal, tak asi bych třeba dneska byl jinde, in, ale třeba bych makal a dělal bych něco špatného, nevím, tak se to třeba mělo stát takhle, abych mm. přišel k nějakým uvědomění, abych se začal třeba zajímat o nějaký knížky, když jsem třeba vůbec nečet, mm -hmm. jo, když jsem tam bydl. Já jsem, já jsem teďkom před měsícem dočetl svoji první knihu v životě, mm -hmm. jo? Byla to začal, vlastně... jak to bylo. Jmenuje to Síla mysli. Ok, uh, rovnou těžký nevím, čtení. Nevím od koho, jo, ale jakože mě tahle, stá, tahle, stá, jakoby, tahle myšlenka mě vždycky bavila už od malička, mm. nějaká, nějaká síla mysli a tyhle ty věci okolo, třeba se o tom pak budeme bavit, mm. tak uh, to mě jako bavilo už úplně, když jsem ještě bydlel s rodičema v baráku, normálně jako malý, tak jsem už jako by nad tím hrozně přemýšlel, protože k tomu mě můj táta vlastně asi. Mm. Myšlení bohatství, to si pamatuju bohatý, chudý táta, a ty, tyhle, ty, ty, knihy, jako, že vždycky, měli jsme ty knihy doma a říkal, a vždycky mi říkal, to si přečti, přeč, ale to si přečti, no. Vždycky říkal, to si přečti, ale až budeš starší. nebo <laughs> mi třeba 14, 15 a, <laughs> říkal, přečti, až budeš 18 třeba. <laughs> Nepřečet. No. Tuhlenstu ne, zrovna. <laughs> tu <honstu>, ne. <laughs> no a protože jsme tady sportovní podcast, tak bychom měli řešit i ten sport. Jasně. Jsi jsi všeobecně sportovně nadaný člověk. Mm -hmm. To jsi mi říkal. <laughs> Uvidíme, kde je pravda. Dneska, dneska už jako, dneska mám skoro 90 kilo, už se na, na to úplně cítim, ale, ne, ale fakt, když jsem byl když jsem byl mladý, klidně ještě otázku. No se ne, zajímá, zajímá, mě spíš, jak ti sport vlastně pomohl tady z toho temného období, protože v tom sportu ty si hrál fotbal, to byl hrál se docela dobře, to znamená, že přišla asi nějaká porážka, jo. přišel nějakým způsobem ten konec kariéry, který já už jsem, Jestli to chceš nějak probrat, jakože jak mě ten sport dostal z toho breakdownu hmm. to je jako nevím, jestli úplně sport, jako samozřejmě, já už mám ten sport tak v sobě zarytý, že jako já to neberu jako nějaký relax, ale takový jako lifestyle už, hmm. že to je pro mě normální, jakože a půjdu něco dělat, hmm aspoň něco. Jako dneska už je to, tím, že jsem už jako bydlím tady v Praze a tohle, uh, je to třeba jiný, než když jsem byl malý a já jsem ten sport, jako, my jsme to brali tak, že když jsem byl na vesnici, tak prostě ten sport to bylo, že my jsme tam byli děti na vesnici, uh -huh. co jiného jsme tam měli dělat. My jsme neměli jako telefony, počítače, my jsme byli jenom venku a vymýšleli jsme furt nějaký sporty. Takže krásný dětství. Začalo jo, takový ten fakt, jako jsem hrozně rád za své dětství, klasický dětství, prostě na vesnici s deseti dětmi, a kdy jsme tam ve věkovým zhruba uh, obzoru jsme tam všichni byli, takže jsme se to jako rozuměli. A, jako my jsme tam měli jen to hřiště o když jsme hráli většinou fotbal, když jsem začal od malá, ale na škole mě hrozně bavily sporty, že jo? Já jsem mm -hmm. je reprezentoval vždycky atleti, v atletice v různých. Já jsem si pamatuji vždycky, že ve škole byli, jste měli v tělocviku, že jste si zkoušeli takové ty všechny disciplíny, Jasně. A pak vám to jako zapisovali ty vaše životy, tak já jsem byl vždycky v top 3 ve všech. Jo. Víš, jako, takže třeba když se pak vybíralo, na co půdu, na tu atletiku, tak bylo těžké vybrat, jako do čeho půdu. Mm -hmm. Většinou jsem chodil, většinou jsem chodil, a dálky jsem běhal. Občas sprinty a měl jsem tyhle, nevím jak je to možné, měl jsem dobrý skoky do dálky a do výšky, když mm. jsem byl malý. Ale do dálky jsem měl, asi pamatuju, že jsem v 8. třídě skočil skoro 6 metrů do dálky. Jakože to bylo A já, já zase, když na to koukám, tak z tou filozofií, kterou já si čtu, tak si říkám, třeba, proč já jsem jako malý už nezačal budovat se v nějakém sportu. Mm. A myslím si, že to je zase třeba... třeba... ale strašně jako moc to má podle mě úplně každý, jestli hmm. si říkáš po těch zkušenostech, jo. říkám, co kdybych dělal tohle. si, že to, to, je, tako, že to je, trošku na, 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 rodičích, že by to mělo být tohle. A já jsem ne, že bych měl nějak špatný rodiče nebo takhle, ale jako bylo mi jedno, co dělám. Jako, ať si sportu, rodiče jako, měli taneční školu, takže jsem, já jsem je od malička tancoval. To byl mm -hmm. můj první sport. Já jsem dělal společenský tance, latinsko-americký a, mm. a, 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 standardní tance. Takže to jsem tancoval úplně třeba, co jsem začal chodit, protože jsem jezdil furt do tanečních, takže jsem to poslouchal v kočárku už, takže jsem byl tam poslouchaný. <laughs> se ze mě vždycky dělali srandu máma, že jsem dřív tancoval, než jsem chodil. Takže to bylo, ta, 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 začal jsem tancovat, asi od 6 let jsem začal fotbal, právě jak jsem byl tý vesnici, tak vesnice vedle tam jsem začal hrát fotbal, a vlastně, no, tancoval jsem si do, 11 a fotbal jsem hrál asi do 20. Mm. No, no, počkej, počkej, no, pojďme, neutíkej mi z toho. Pojďme Můžu, do h... vý... <laughs> vyjmenovat pak všechny sporty. <laughs> pojďme do té fotbalové kariéry. Mm. Jak to probíhalo, hrál si po Uh, hrál si dobře. Fotbal to, bylo prostě, ale jako zase, týbe, tam mě trošku vadí. A já, já sa, když se, když jsem tak koukám takhle furt zpětně, tak já bych měl jinou mentalitu trochu, jiný, hmm. kdybych měl trošku jiný charakter, tak jsem taky bych byl průbojnější a možná bych se nikam dostal. No. Ale když se dostanu k tomu sportu jako takovému, tak já jsem začal rád, říkám, v, šesti, v pěti, v letech jsem začal hrát fotbal jako za klub za mm -hmm. na vesnici. A Jo, prostě bavilo mě to. Vidě, možná mě formovalo i to, že když jsem přišel do toho, do té vesnice, tak tam nebylo vlastně, tam nebyli jako třeba žáci, přípravka, <laughs> tam byly jenom prostě, tam byly jenom chlapy. <laughs> no, prostě, a všichni tam hráli, jako by to byly jenom chlapský, prostě. chlapy. ale chodili tam hrát, právě na trénky, třeba i kluci, že jo, malí. Mm uh -hmm. -huh. To všechno dohromady. Takže já už jsem to s nějakou malý 6 lety tam hrál prostě s chlapama jako uh -huh. na tréninku. Uh -huh. Zem, běhali jsme tam, jale, fotbálky, fotbalky, takže to tak možná mě to formovalo tomu, že jsem se rychleš naučil i ten fotbal, jako než, že bych tam hrál s těma malýma klukama, to mi došlo tak teď, to jsem nikdy ani nic nad tím takhle nezamyslel, je to možné, že třeba mi to trošku sformovalo toho fotbalu, jakože jsem rychlejší vyrostl v tom fotbale. Hmm. Bavilo mě to, jako já jsem hrál, hrál jsem za spoustu klubů, největší úspěchy jsem, jsem měl, když jsem hrál za klub RMSK Cidlanový Bidžov, hmm. kde jsme hráli divizi, první ligu, krásný fotbal, hrál jsem proti Slavii, proti Liberci, hmm. Mladí Boleslavy, jako fakt takový ty nejvyšší, největší města, nejvyšší kluby tady. Ale tam prostě jsem stroskotal, stroskotal, na tom, že tam byla taková šikana na mě, no, trošku. Ja. Já jsem to už rozebíral taky v, post, v, tom podcastu, já a už to se vlastně přišel do hotového týmu. A... jo, já jsem hrál ne, vždycky, hrál, hrál, hrál kluci, já jsem hrál, no. vždycky jsem hrál po těch vesnicích, ve městě, kde jsem pak chodil do školy, takový větší hmm. město, tam jsem pak hrál taky fotbal. A vlastně jsem se znal se všema, se všema těma klukama jsem se znal že ze školy nebo také z, a, z po vesnicích, po městech, takže jsme hmm. se jako znali a byl takový friendly. A když, jako já, když já jsem v klidu a nejsem nějak pod stresem, pod tlakem, tak dokážu dát vodu lepší výkon, než když je takový tlak, což je asi jako hmm. normální. Takže já, když jsem hrál také za tyhle vesnice, tak jsem byl, tak nechci se tady furt jako povyšovat na to ostatní, ale vím, že jsem trenéři mi to říkali, si pamatuju, počkej, ještě řeknu takovou svoji vizi, to si pamatuju do doteď, <laughs> jestli, mám hrozně myšlenek. Pojď. Já si pamatuju, jak jsem byl, jak jsem byl, a právě jsem hrál za tu první vesnici, to bylo, to bylo Opočnice, Vesnice Opočnice. A moje vize, já jsem to tam vizualizoval a stalo se to, ale neskutečný. Jsem byl doma v pokoji a říkal jsem si furt, že potřebuju se dostat z Opočnice do městce Králové. Mm -hmm. To je jako by tam jsem tam chodilo do školy tam už se hraje větší fotbal. A říkal jsem, z městce Králové se můžu dostat do Cidliny, protože tam je i jako spoje, to jsem věděl. A měl jsem ten plán a během roka se to stalo. Hmm. Z toho městce Králové si pamatuju, že jsem tam přišel to městce na první trénink a jsem měl halový trénink, jsem tam přišel na ten trénink, přišla pro mě máma a ten trenér šel po prvním trénink za mojí mamou a řekl, že mě chce i hned poslat do Cidliny, hmm. že jako nemám s těma klukama tady co dělat vůbec, hmm. že jsem jako na jiný úrovni. Tak jsem říkal, co se to stalo? Hrozně rychle se to stalo. A já jsem přišel do té na první trénink. A, a myslel jsem si, že to je trénink. A já jsem tam přišel a byl, byl jsem na tréninku se staršíma klukama, mm. než jsem byl já kategorie, ale nepoznal jsem to. Byli prostě, to byli nějaký mladší žáci a starší žáci. Já jsem šel se staršíma, a byl jsem mladší. A byl to takový klasický trénink. Byla zima, byli jsme na umělce, hráli jsme, pak jsme odehráli. Jsem se převlíknul, přišel nějaký trenér, podal mi ruku a říkal, že mě berou. Mm. Pak mi řekl, že to byly testy. Jako. Tak jsem prostě. vůbec nevěděl. Mm. Což asi bylo lepší, že jsem to nevěděl. Mm. A těšil jsem se na to, protože ty kluci byli v pohodě. Já jsem přišel na trénink a byli tam jiní kluci, mm -hmm. ty mladší žáci. Mm -hmm. A prostě no, stalo se to tak, se to stalo. No. Prostě kluci mi nepřijmuli, já jsem tam byl fakt takový jako neoblíbený asi, nebo ne, že by mě jako nesnášeli, ale no, nebyl jsem takový ten, že by, tam, že by dělal vtípky, že by bych byl nějak slyšet, vidět. Prostě jsem jenom chtěl hrát fotbal, nic víc, já jsem jenom chtěl si hrát fotbal. <laughs> já, jsem, já jsem, nebyl takový jako komunikativní, styděl jsem se hodně lidí. I dneska to mám už v sobě nějakým stylem, ale už jsem se jako trošku otrkal, naučil. Ale dřív jsem byl fakt takový tichý, jako spíš jsem takový malý, hubený, hrál jsem. Hmm. A ti kluci, co tam právě byli, byli opak. To byli prostě takový Řezníci prostě. Hmm. Jo, a já jsem se jich až bál pomalu no, takže. Ale víš, ten sport trachu. prostě ukáže strašně v lidech ten charakter. Hmm. I takhle v, v malých kategoriích nížších. Už jsem to úplně viděl, kdo bude No, ale a... vem si, my jsme to teďka řešili <laughs> právě s klukama s klukama v kanclu. A zajímalo nás v té debatě, podle čeho se vlastně jako vybírají ty, vybírají ty pozice do, do fotbalu, když začneš prostě hrát, tak jak se dá na tom z tom poznat? Co když si když vybereš za obránce a takhle. Jak se na tom dá poznat ta mentalita toho člověka? Jo, protože vem si. Kámo, brankář. To vlastně vždycky byl ten divný týpek na té jo, škole. Ten, kdo nechce moc ani hrát. Kdo nechce moc hrát, kdo si řeknu, no, tak já tam teda půjdu, vlastně mi to nevadí. Vždycky byl, ale byl to frajer vlastně. Celá parta jsme ho uznávali, jo, že on pro ty brány a my budeme moc jako běhat a, a, řezat. Útočník, to je vždycky jako takový ten ačkový týpek. Dominantní takový. Dominantní, který tam prostě chce dát góly. Všechny balony na mě, já dám všechny góly, já jo. rozhodnu zápas, mu to jo. na sebe všechno. Jo. Záložník většinou to byl takový ten. Nejchytřejší borec, na kterým to jako mělo stát, ale byl OK úplně s tím prostě jako za ten tým servát a poslat ty balony tomu útočníkovi, že jo. A pak byli v obránci a tam podle mě dva typy v obránců. Jedni jsou řezníci, který fakt potřebují někoho jak jako set po těch párcích mm. pořádně. A druhý, ten zbytek, který jenom hrá fotbal, a prostě tak běžte tam, nic dělají, a dělejte, že bráníte. Prostě. Odkopávejte míče, jo. Mít, jo. <laughs> a to byl taky to byl takový ten, já jsem ten hráč, no? Já jsem jako začínal samozřejmě jako útok, jako malý, že jo, protože uh, tak ten věděl, viděl, že jsem rychlej. jsem mm. jako moje, moje, moje jako silná stránka byla, byla sprint, já jsem byl hodně rychlej. Nevím, nevím, kde se to bere třeba tyhle dispozice v životě, hmm. že někdo prostě má rychlý sprint, někdo má rychlý třeba ho, daleký hod a takový věci, to je zajímavý. Já jsem měl, jasně rychlost, takže mě vždycky dávají dopředu, abych utíkal, že těm obráncům. Rbalon a Jo, ale jako by nesedělo mi to tam pak časem a mě víc sedělo právě jako ten trošku ten prostor a ten čas, jako že v tom středu pole přesně bavilo úplně hledat ty libové nahrávky, ty centry do běhu a takhle. Hmm. To mě hmm. pak začalo bavit a pak jsem hrál středního záložníka. A proč to teda nevyšlo? Jsi se jako na to vykašlo kvůli, kvůli, těm kámošům no, v té Tam jsem měl, já jsem tam měl nějaký přestupní starty, jsem tam byl jako na rok, to mě tenkrát kupovali ve 14 letech za 20 000 korun do toho klubu. Jsem se říkal, ty bys měl hodnotu ve 14. už, to už, jsem, <laughs> já, už jsem měl možná vyčítat, to jak dneska. <laughs> jsem si říkal, teda, to jsem úplně roncek, jak na začátku roncek. No tak jsem tam přišel, byl jsem tam na rok, tak jsem to tam nějak jako spíš přežil. Už jsem mm -hmm. třeba nechodil na schvále, jsem říkal, že mě je špatně, nešel jsem na trénink, na zápas. Už mě to a úplně mě to, mě tam bylo strašně smutné, já jsem tam hrozně bál vždycky na ten trénink. Jsem si říkal, že to bude hrozný zase. A mm. A jsem nějaký... manifestoval jsem si to asi vyřešit nebo něco takového někde jinde, aby si hrál, bys to změnil prostě, protože já jsem jako já jsem mě bylo, mě bylo, že jo? Mě bylo 14, 15, já jsem nevěděl, co jsem to mám dělat. Já jsem prostě hmm. hrál tam, co mi řekli. Já jsem nemluvil, že jo, skoro. Já jsem okay. prostě poslouchal, co mi říká ten, a měl jsem stres úplně ze všeho akorát. Já jsem tam tak, že jsem tam hrál ten rok, zhruba bylo to strašný, jako zahrál jsem tam na hezkých stadionech, na hezkých, ale nedal jsem třeba ani jeden gol A takový prostě byl jako hmm. jsem tam vždycky, co jsem střídal, šel jsem do druhé poločas na os 80. minuty třeba. Někdy jsem hrál i v začátku, ale to jsem hmm. ještě větší stres. jsem tam ani nechtěl hrát, protože já jsem se ani do toho zápasu nechtěl ani jako být základu nebo vůbec hrát, skoči tam, protože jsem se bál, že mě, že mě, tam vždycky zjebou. Co jsem říkal taky už v několika rozhovorech, tam se stala situace, co nikdy nezapomenu, prostě hráli jsme zápas, hráli jsme zápas, nastoupil jsem tam, dostal jsem přihrávku, nikam jsem to odehrál, poslal jsem tu nahrávku, někdo mi to vypíš, nějaký protihráč, dostal jsem se od čtyř, o čtyřech týpků, hmm. A třeba o 8 minut pozděj, ten jejich spoluhráč ode mě, tak udělal nějakou fatální chybu, ještě jsme dostali góla snad. až ho poplácali po ramenech a že se to stává, že v pohodě, brácho. Tak jsem jako na to koukal a říkal jsem, kurva, s kým to tady hrajou. Na jsem... druhou stranu, no. není to lepší? Co? Tohle lidi přece museli muselo dát strašně moc do života. Mnohem víc, než kdyby prostě ty si dělal jednu chybu za druhou. a oni řekli, dobrý brácho, nevadí prostě. No. Víš, to jako, že to jsou ty lekce ale. Jo, je to, jako, to možné. Ani jsem nad tím tak nikdy neuvažoval hmm. vlastně naště kondukty. Prostě vlastně si takový přerámovat, že to nebylo špatný, co se stalo. Hmm. Že to je taková ta zkušenost, kterou můžeš přesně vzrcadlit v tom jsem osobním životě. Vlastně další zápas. <laughs> no přesně tak. Že jsi schopný vlastně jít přes nějakou překážku, když to je nepříjemný nebo něco. Jo to vlastně můžu jako v tomhle poděkovat tomu tátovi. protože no, táta mm. má má tenhle mindset taky, jako že podnikatel říkal, že nic nebude jako jednoduchý, že vždycky musíš jít že, že, vždycky budou ty překážky, mm. že musíš překvapit. Jako ale potom že jsi malička, jsi na to, to, to nevysral. Že po tom, co si tady hrál rok mezi lidmi, který si neměl rádi, to prostě jako nebavilo. Jo. Že tak by třeba přestal hrát fotbal. Po, po dvou trénincích by řekl, hele, jako nasrát a končím. Jo. To ne, já já jsem se těšil tady se jako... vracíme zpátky k té otázce toho, jak ti sport pomohl z té nějaký depresivní situace, která byla. Mm -hmm. Jo, to, že jsi překonal nějaký sportovní prohry, jo. nějaký sportovní vlastně nějaký nějaký překážky, vlastně. no jasně, co se tady vlastně snažíme vždycky s hostama jakoby na to přijít. A obrátit si to, že ty sportovní nějaký prohry a zkušenosti ti potom pomůžou v nějaký situaci mm -hmm. nepříznivý v běžném životě. Je to, Toto, to znamená, jsi řekne, že si pak řekneš, tyhle to už jsem zažil, není to poprvý, že to na hovno, ale jde to dál. Jo, to je hodně zajímavý. No, pak jsem potom roce, ještě bych to povědět, tak potom roce jsem, v tom roce jsem šel zpátky do toho, do toho městce Králové, do toho klubu. Tam jsem byl spokojený a, a, pak jsem měl ještě jednu takovou možnost, příležitost se dostat ještě zpátky, jako by v tom fotbale nikam vejš. A to bylo, když se, když se, když se ve školách hráli ty Coca-Cola Cupy, mm -hmm. takže jsme jeli se školou, jeli jsme se školou na ten turnaj, měli jsme dobrou, dobrou jako školu fotbalovou, už jsme byli fakt dobrý. A, Vyhráli jsme tam asi dvě ty kola, postoupili jsme už mezi jako větší města. Si jsme hráli v Kolíně a tam Boleslav Hradec a my jsme tam byli. A všecko jsme prohráli, jako třeba 4-0 a 5-0 a takhle. A končili jsme a zase za mnou přiběhli nějaký dva týpci a říkali, že se líbil, líbilo, jak jsem hrál a jestli, by, jestli bych nechtěl se jí podívat do Mladé Boleslavy na trénink. Mm -hmm a já úplně jsem čuměl, v tu dobu jsem právě už taky točil videa, jak jsem natočil hnedka vlog doma, mm, že mm. jsem byl jako Coca-Cola Cup, že za Boleslav. Měl jsem na to asi 14 dní, že 14 dní to mělo být ten termín a pamatuju si ten den, jak jsem úplně koukal ty hodiny, bylo to jako od půl pátý. Vím, že jsem byl domluvený státu, už mě tam odveze mm. že mu, a říkal mi, zavolej mi, kdy se mám vrátit domů pro tebe. A já jsem koukal na ty hodiny a říkal jsem, jako, že teď musím zavolat nebo nikdy tomu tátovi. A úplně se to ve mně jako rvalo, že se mi tam už zase nechce, jako kvůli tomu, že, se to, že to znova bude stejný. jako mm -hmm. v Takže jsem nezavolal a nikam se nejel. Ty vol. A to byl, a to si myslím, že byl ten, ten, moment, možná, že mi ten život dal takovou tu druhou šanci, ještě jak to byl takový můj sen. Mm -hmm. když jako hrát ten fotbal vysokou, furt jsem fakt jsem v tom žil jako malý, vizualizoval jsem si každý den v posteli, jak budu hrát tu znělku z, z Ligy mistrů, jsem furt mi to hrál v hlavě. Měl jsem fakt, jako já jsem měl úplně, já jsem měl husinu, jsem na to nemyslel. No na ty momenty fotbalový. Koukal jsem furt na videa. No a dostal jsem podle mě teď tu příležitost od toho, od toho života a nevyužil jsem ji a v té době už nic nepřišlo. Už jsem pak jen tak dohrával teď v těch vesnicích právě, už hmm. jsem byl starší, už, to, už jsem spíš řešil jako peníze, abych vydělával, než abych hrál fotbal. A už fotbal hmm. šel šel potom stranou a začal jsem do leghouzu. Like <laughs> no a zpětně. Ale zase Jak jsme, se jsme se o tom s lidma právě třeba v těch rozhovorech o tomhle tématu a a je dost možný, že to právě taky jako, že bylo tak jako daný tím osudem, že abych se třeba dostal tam, kde jsem teď nebo kam směřuju dneska, hmm. tak se muselo stát to, že jsem tam nešel tenkrát, abych otevřel třeba tu novou, novou jakoby cestu. Hmm. To influencerství třeba jsem otevřel tu cestu. Hmm. Že? Kdybych byl fotbalista, bych netočil videa, nebyl bych v nebyl bych slavný. Hmm. Udělalo se něco jiného, no. Nebo no, Takže zpětně, jako on za main byl. No, no jakože jo, s tím jsem plánoval dokonce i video tenkrát. Jo, bylo by to super. No. Jakože já teď, když, teď se nad tím zamyslím a, a dal bych mi třeba otázku, jestli bych, kde bych se mohl vrátit, nebo kde bych teď se mohl... Jak... To spíš ne. Spíš no. bych se chtěl zeptat, když tady to téma otvíráš a mluvíš o něm, tak jak moc jako rezavý šuplík to je, jak moc uh, je to, tě to mrzí o tomhle mm -hmm. s tom mluvit, když si to znova jako samozřejmě prožíváš v té hlavě teďka mm. v tuhle chvíli. Teď už mě to nemrzí, teď už vidím, že jako vidím v hlavě spíš jinou cestu, jakože se jako můžu vydat a vidím jiné možnosti. Uh, takže teď mi to nemrzí. Jako já už, mě, mě nejvíc mrzí to, že teď, když si zahrá fotbal, tak už to neumím skoro. Jakože ne, že neumím, ale prostě člověk ten skill s no. úplně dřevěný nohy, prostě fyzička OK, to se dá nahnat, ale ty nohy, hmm. jak jsou pomalý, dřevěný, prostě dřív jsem fakt byl úplně, jsem motal týpky úplně, neskutečně, ale jako nedokážu ani udřet míč pomalu. Jo, a to, z toho jsem smutný. To, že jako už nehraju, já hmm. už jsem se smířil s tím, že už se tam nikdy nedostanu. A zanavřel jsem nějak někdy na fotbal během té doby? Ne, ne, ne. Jako, jako, sport, jako, jako fotbal, je mě, to. fotbal, je pro mě jako, že extrémní relax. Ja, když si můžu jít v, jako v létě zakoupat jen tak s klukama na bránu, hmm. jo, hodíme tam nějakého brankáře do brány, abychom po stříleli. stříle, tak to hmm. prostě můžeme dělat hmm. celý den. Jako mu hmm. to celý den, klidně. Ronaldo versus Messi. Ty jsi samozřejmě fanoušek Ronalda. ale nevnicek. objektivně řečeno. Kdo z nich dvou vlastně lepší? Protože to je debata, která říct, tady debata byla úplně šílená. Hmm furt tady je, furt se všichni dohadují, vytahují statistiky. Musím já, to, to říct, no. je, já jsem to podobně jako psal v jednom komentáři teď typkový pod video, video jsme si, že to je skoro jak byla pandemie covidu jako pro očkování, proti očkování, že každý ten tábor, už to jo. bylo tolik těch mm. argumentů, že každý si vlastně našel tu svoji pravdu mm -hmm. a nedal se to rozsoudit někdy. To sami cítím tady v té debatě, že každý vytáhne tu statistiku, která se hodí, jo, že prostě Ronaldo jo. má tady víc gólů, ale Messi se, na něm mín na nadřel. Na ty má jich míně ale mý zápasů, prostě víš. Jo. Nebo že... Já jsem taky dřív jsem říkal furt, Vždycky be, taky ve škole, to se řešilo furt, kde, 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 je Messi, hmm. my jsme měli v mrtě, mrtě mega fotbalovou školu. <laughs> <Sorry>. <laughs> a, a takže, jako u nás fotbal hodně jel, celkově, když jsem byl i na vesnici, když jsem byl kluk, tak fotbal byl takový nej, jako sport nejvíc. Hmm. A samozřejmě Ronaldo Messi. Já jsem byl Ronaldo od malička, nevím, čím to bylo, že mi to hnedka tělo Ronaldovi. Asi tím, že mě se... Mě šampon se, prostě, no. Mě si, jo, jo, jako jo, si, ty, se vždyť, se i prostě líbilo, jak vypadal, stylizoval, okay. jak prostě byl vysekaný, říkal jsem, tvoje, to je idol úplně, víš, jako tak jak chceš vypadat. No, A... Nejde nám to teďka, vejde. Nejde to, no. <laughs> Ale oni si mi i ten jeho styl, se hrozně líbily právě ty freestyle kličky, jak to dělal Messi, jako furt tu to tahaní, míče. Ale to kouzlo v tom, v, tom, v, tom, hmm. v, tom, v tom Messi stylu jsem začal vidět až potom, jako hmm. teďkon, ne teďkon, ale pozdějc. A jako extrémně cením oba dva, hmm. ale jako dneska musím říct, že bych měl říct, kdo je lepší fotbalista, tak hmm. řeknu Messi. Jo, souhlasím to takový, jako takový ty žabomější války, už tady porovná, no. máme něco, co přesně Hele, má když... strašně moc kritérií a měří, tak podle čeho to vlastně jako porovná, ale vzít jako lepšího no. útočníka nebo lepšího no. No. lídra týmu, nebo každý celkově každý má lepšího fotbalistu z že jo. No. za mě to ten Messi prostě jako rozčístou. Ale hodně, stou... hodně to rozčísnul teďkon, protože no. teď to vidí. I ti má celkově, jaký podává výkony teďkon furt, konstantně, a ten Ronce jaký podává to, výkony, prostě... Tež už je to o ničem, už to, to podle mě není s tím srovnat. trochu příměr, jo. Tak, jako mě... nedal tu, a tak to mě... se stane, měho... jak to nedal tu, no, tu prázdnou bránu. ale to zpracování míče už že si říkám, že ani něj stáří, ale zase si říkám, teď ten Ronaldo, ten úplně někdo má lepší život zprávu než Ronaldo. ale si, že oni už teď nemusí nic dokazovat nikomu. Oni tam dohrávají kariéru, vydělávají tam miliony za sekundu prostě. No. Jakože, ale Messi hraje fakt, jakože Messi hraje furt fakt dobře. Jako hmm. v té Americe jak hraje, já koukám občas na TikToku, na mě vyskočí hmm. nějaký video, jak on furt to motá. Je furt úžasnej, no. A jsi teda fotbalový fanoušek, pustíš si prostě jo, zápas jo, na Ligu jako mistrů. nekoukám moc na Českou, na Českou ligu mě nebaví moc, ale Ligu mistrů si pouštím, ne, ne že jako musím to vždycky stihnout, ale hmm. když jako vidím, hmm. že mám čas, tak si to pustím rád, jako, hmm. mám rád český fotbal. Yes. Zdravý a aktivní život je skvělý. Hýbej se pravidelně a tvoje tělo ti poděkuje. Já cvičím ve Form Factory. Ať už chceš makat na síle, nahonit kondičku na kardiu, cvičit s vlastní váhou, skákat přes vyhadlo nebo vyházet ruce s bojovníkem oktagonu, všechno je tady možné. Vyber si gym, který máš nejblíž. V Praze jsou hned na 14 místech a pobočky najdeš i v Brně a v Ostravě. První vstup navíc budeš mít zadarmo. Léto se blíží, tak makej. Teď se zdalo na cvičení. No, cvi, začal jsem cítit už, už na základce. Hmm. To tak. my všichni, kámo. Hmm. No, tam se to taky ve mně pralo, to jsem si to si pamatuju, že mi hodně lidí vymluvovali, necvičím. Proč? Protože jsem hrál fotbal od toho a začalo se mi to ve mně jakoby by No ale mlít se i ve mně jakoby co mě víc baví. Jo. Začal jsem vidět jakoby progres v tom fitku a začal jsem jakoby mít radši chodit do toho fitka než třeba na tréninky. Hmm. Pak jsem jako chvilku, byl na, chvilku jsem byl takový namakaný fotbalista, tak to bylo super. Ještě jsem hrál třeba dva roky, když už jsem trošku nabral. To máš řebka. To máš styl. Ale jo, jako já si myslím, začali, to byly taky začátky, to my jsme v 8. 9. třídě, tak náš školník ve škole, školník ve škole, tak on měl byt, prostě v takový bytovce a k tomu bytu měl nějaký sklep. A v tom sklepe si udělal takový minifitko. Old school, úplně, víš, ty plagáty. Úplně... A to byly nejlepší fitka, kam? Jo? Tam mě nejvíc bavilo cvičit. Přesně ale to bylo fakt úplně, jako, to bylo takhle tahle ten prostor jo? skoro. Trošku větší. Jedna ale lavička, pár čínek a stačilo. No, tam byla dřevěná žebřina. <laughs> a tam byla taková týžna přitahování. Uh, Byl tam bench. Hmm. Byl tam jenom bench. A takový jeden stroj na, také na záda. Hmm. A všude po zemi poházaný ty žiletní kotouče, všude různý tyče. Hmm. To se skládal sám. Tam vždycky ty činky, ty jednoručky. A no, chodili jsme tam svičit. Co takové... se stala železárna. To bylo nejvíc. Mě teď fascinuje, když prostě do takového fancy fitka. Tam teda jako bambilion věcí na jogu, prostě no. strojů a tohle jsou to všechny ty, všechny ty ženský chlapy v legínách prostě dohromady, ty vole. Jo. Se tam roztahují s těma, že jo, s těma elastickýma s bandážema. <laughs> tam jenom trošku pustíš jako činku takhle centimetr, centimetr dolů to je to je a všichni Ticho. Jak v knihovně, víš, jako <laughs> jo, taková taky prostě. Obši. asi taky jak jde, samozřejmě. Ale ty, ty, jako ty starý čínka, taky to jako pamatuju si, že mě to hrozně jako nabíjelo, když jsem tam přišel hmm. úplně, co tam na dechu, úplně toho Jo, to, to tam jsem rád, jo, prostě. prostě fakt jako smrad tam byl ještě, tak vždycky tam bylo zataženo, tak přes to sluníčko tam, no. tam byl takový oranžový závěs a přes to šlo sluníčko, a tak to tam dávalo ještě takový oranžový jako odér. A tam ti to nutilo makat. My jsme tam přišli a my jsme tam spíš jako, my jsme tam byli erpráky a my jsme tam vždycky pustili písničky přes telefon, že mm -hmm. svoje, jsme se tam ohulili, my jsme tam spíš jen tak jako poslouchali písničky a čilovali a to toho jsme tam měli bench jenom. Mm -hmm. <laughs> my jsme se tam učili jako cvičit celkově. To si pánu, jak jsme furt cvičili, my jsme chtěli mít, že jo, samozřejmě velký bycáky, ruce, to takže jasný. jsme tam měli furt bicáky a pak tam přišel týpek jednou, co tam cvičil. Ukázala mi se dají cítit ty nohy. Jo, no, ne, on, nám, on, mi říkal, mi vysvětlil, že jestli chci mít velkou ruku, tak. tak. musím cvičit i 30. <laughs> jo, to takhle každý dojde k tomu jako velkému prozření. Jo, vlastně. a říkal mi, hele, víš, že to, že triceps je větší sval než biceps. A ty úplně. od té chvíle wow. jenom triceps. <laughs> no, jako dneska, opravdu dneska, mám nejsilnější triceps. Hmm. Jakože mám hodně silný triceps. <laughs> Asi jsem jenis, jenis a mám hodně silný triceps. Jenis. to si napíšu na, náhro... na, na náhrobek. <laughs> jenis. jenis Se silným tricepsem. Přesně tak. <laughs> Muž, syn, manžel, milující otec. S velkým tricepsem. <laughs> ty <je můj> <laughs> no a je to takový to ultimátní vyčištění hlavy, ne? Fitko. Jo, ale nikdy mi mi mám kaži. i radši jako cvičit fakt jít sám, dám si jim sluchátka jo. a celkově, to, to je to třeba jako, jako řízení v autě, když v autě třeba mm. a máš jako takový čas úplně sám se sebou a to samý v tom fitku, když jsi sám se sebou, cvičíš si, máš dobrý pocit z toho, že na sobě makáš a zároveň, mm. zároveň máš, máš jako čas třeba zapřemýšlet nad něčím jako nad sebou, nad životem, a tak, je to takový relax. Mm. No. Podobně jako chytání ryby, a to si jo. ty nějak se dělal, že Já. Jsem dokonce chodil do kroužku. Do kroužku? Mm -hmm. Kdy? 2008, jakom, to si Proce 2008, nevím, kolik mě bylo, ale pamatuju si, že jsem měl potom povolenku a tam bylo 2008, měl jsem na nějakou starou fotku ze školky. A jo, chodil jsem doma do kroužku, asi rok jsem chodil doma do takového rybářského svazu v pečkách. A... Rybář s velkým tricepsem. No, to jsem ještě neměl <laughs> triceps. <laughs> to, jaký mám dneska triceps, taková byla moje ruka celá. Yes. A mm, no, chodili jsme, to, mě to hrozně bavilo, to zase, to zase bylo kvůli tomu, že já jsem hrozně v jednu dobu žral Jakuba Wagnera. No jasně. Jakub Wagner. svině, že? S Jakubem, s Jakubem a s vámi na rybách. A to si chodil to jako s kámošem nějakým nebo s tátou prostě, nebo protože víš co, 2008 začalo to, to, ti mohlo být. to kolik? začalo na té vesnici samozřejmě zase. No. My jsme tam měli že, rybníky různě, chodili jsme s klukama, neřiv, <sniffs> jsme měli klacek, vlasec. A... Jo vyrábili jsme si s polystyrenu normálně dělali jsme si prostě bandáže, montáže svoje. Hmm. A chodili jsme a pro mě to prostě bylo, nebo pro nás všechny tam jako na jako je hrozně adrenalin chytit tribu prostě, hmm. jako mít tribu úplně vytáhnout. Ne, to já věřím, jako, že na jednu Chytáváš stranu, ty ryby? no právě, že ne, boli, já jsem pražský ale dítě na jednu stranu. Na druhou stranu taky jsem si furt jakoby hrával vynku, nechápem, nebo na vojáky a fotbal a všechno no. možný prostě, ne, nebyl jsem takový, že bychom na počítači hmm. nebo tohle hmm. jsme jako taky lítali po venku. Ale já jsem si vlastně říkal, ty to rybaření, to musí je strašná no, ruda, ale musíš no. jako strašně dlouho čekat, čekat. A já jsem strašně netrplevý mm. od začátku od malička. Mm. Jo, na druhou stranu teď. Hele, třicítka na kroku, to mám do měsíc. Sednul bys si. Hrozivý. Sednul bych si a to spojím ti s tou přírodou. To jsou, z toho města. Právě. Víš, to mě, to mě na tom teď a máš jako to v tom fascinu. rybaření. Máš... si k... mě vzít na ryby, kámo. Vezmu. Já, já jako, že mám v plánu, jako, já bych hrozně chtěl jako, zkusit třeba vycestovat Norsko nebo Španělsko, zkusit jako takovýhle krajin, jako na lodi, protože nebo peček, stačí, to má Spoustu, mě to spoustu kontrastů, to rybaření. Ono máš jako více, víc druhů jako rybaření. Můžeš chytat prostě přesně, jak říkáš, kde nahodíš a čekáš prostě na toho kapra. Což je super, jako hádka, ale jako můžeš chytat, že ho, a můžeš chytat i dravý ryby, to je, hmm. to, u toho se hejbeš prostě celý den, a nahazuješ, vytahuješ, a je to takový jako adrenalin. Celý. Bylo se na vedličku, prostě no. na <laughs> potom. Ale, ale jako celkově to rybaření, jako fakt, uh nejen relax, ale ale hmm. fakt jako i mega adrenalin. Hmm. Když jako fakt když čekáš, a přesně jak říkáš, čekáš třeba hodinu, ale hmm. pak ti zabere ten moment prostě těch 15 minut toho tahání ty ryby a jak nejvíš ani co tam ještě na konci je, víš, se, něco zasekneš, teď Traumatika. Co to je, no, to se mi stalo hodně krát, že jak jsem vytáhl klacek, ty vole, <laughs> jsem bezky nasraný. Ale, ale jo, co jsi chytil největšího nějaký památek, největší. tvůj highlight? Já jsem třeba nikdy nechytal, nechytil slunce nebo takhle, to mě hrozně mrzí, jako. ale jako největší, největší jsem měl kapry, Mm -hmm. No, prostě vánočního kapříka jo. prostě si vytáh. Já jsem, jak, já jsem chytal jako malý hodně, takže jo. jsem to tak nebral vážně, jako dnes, nemohl jsem to zainvestovat, třeba bych měl lepší vybavení nebo tak. Ale ne, tak zainvestuju jsem... zainvestuj a ve mě někdy. Já Já si svoje židličku, Mám v v létě no, létě klobouček a uděláme z toho video. No, já jsem úplně dement pražský, teď to číkni, všichni, všichni uvidíte. Pojedeme s Jakubem. Já Wagnerem. Yes. Při mě bude na Instagramu, já jsem se byl úplně hotový. Jo? Jo? Že já jsem úplně říkal, že milu ty jeho videa, hmm. že mě to hrozně obohatilo. Jsem musel třeba před čtyřma rokama dokonce. Jako už Ale ty jsi starší. dobrý, ty píšeš tohle to spousty lidem, mimochodem psal to i mě. Mm -hmm. Ty jsi vlastně byl jeden z prvních fanoušků tohoto kanálu. Jo? Což je fantastický. Jo, jako já, když něco cítím, tak napíšu prostě. Yes. dík. <laughs> a jsi tady, vole. Já jsem tady, a jako je to fakt halus. Jako jsme se o tom mluvili tady <laughs> mimo kamery, že já jsem tady Olivera sledoval už jako v OKTAGONu, že protože jsem fanoušek jako OKTAGONu bojových sportu mě to baví. Olivera jsem tam vždycky jako vídal. A pak jsem, že jo, samozřejmě, protože sleduju OKTAGON, tak jsem začal koukat na ty news, hmm. co tam moderoval, a pak si založil ten svůj, ten svůj kanál. Já jsem si myslel, když jsem na to poprvé kliknul, že to je od Octagonu, že jo, měl mm -hmm. obličej, tak jsem říkal, to je asi OKTAGONový video. A pak jsem koukal na ty videa, a jako říkal jsem si, že to je hrozně na profi úrovni, že se mi to líbí, a ne, hmm. tady prostě sedím, tak je to hmm. Hranusné. Halus, další duchovná vizualizace. Pojďme jo. na to klidně. Uh, co tě tak jako nejvíc ovlivnilo? tady z tohohle duchovního hlediska. Teďka si říkal teda tu jednu knížku, ale, ale určitě jo, tam to bude víc nějaký hodně, videa, nějaký příběhy, že jo? Tak knížka hodně, ale jako asi to začalo možná třeba z nějakých videí, že jsem něco někde postřeh. Mm. Si pamatuju, že někdo něco říkal. Určitě jsem, určitě jsem musel slyšet větu jako ve stylu na co myslíš, co se ti stane, nebo co takového. Mm. Víš, a začal jsem jakoby v tom hledat, to, že to vlastně může být jednoduchý ten život. Mm. Že vlastně nemusím tolik jako třeba říct a stačí jenom meditovat. A já stačí jenom si přitahovat ty věci do života. Samozřejmě no. není je to bez té akce. To no. ale, ale ten začátek byl v tomhle tomu, že jsem si říkal, ty tak já začnu prostě se, začnu prostě na to mm. koukat na ten život z druhé strany. Jako mm. Nebudu jako furt se honit někoho po něčem, jako dělat prachy, ale zkusím jako si začít něco jako manifestovat, mm. afirmace, vizualizovat. Takže možná to začalo nějak takhle. A od tý, to už, jak říkám, už od malička, no třeba od 15 let jsem jako mm. se o to, jako ne, že úplně bych se bádal, ale koukal jsem třeba na YouTube kanály hodně. Mm hodně jsem koukal na YouTube kanály ohledně, protože mě hodně zajímalo vždycky jako myšlení bohatství, jak, jakoby, jak jít naproti těm penězům a tohle, Z toho, mm. co máš na prvním místě jako priority v životě, že o sám sebe prostě, peníze na prvním životě. Jakože lidi říkají hodně, že lidi, co říkají, že na prvním místě je rodina, zdraví a pak až peníze, tak to tak v tom životě budou mít prostě. A nebudou mít prostě málo peněz, ale budou prostě spolu a budou nějak žít. Mm. Lidi, co mají nastavení priority, takže jsou pro tebe důležitý peníze, a dnešní době lidi se bojí říkat, že peníze jsou důležitý, mi přijde, víš. Peníze, vztahy, zdraví, rodina, jako že by to mělo být nějak poskládání takhle. Tak těm lidem se to pak daří, jako do toho života, do toho života jako vkládat. Takže je to o, hodně o nastavení mysli a toho mindsetu v tom životě. Mm. Je to hodně široký téma, jakože to bychom tady byli dlouho a já to neumím specifikovat hmm. tak dobře, jako si to třeba čtu nebo koukám na ty videa, mám to hrozně moc z těch myšlenek hlavě, vždycky nedokážu je sformulovat tak, jak bych chtěl, hmm. ale, ale, jako zajímá mě tohle téma hodně. Máš nějaký silný zážitek, kde se ti vyloženě jako úplně realizovala ta představa fakt do pestrejch to... barev, tak jak jsi si představoval, tak to fakt prostě jako by bylo? Já nevím, jestli si dokážu taky konkrétní případ, jako, jako nějak představit, ale vím, že si to vždycky pak řeknu třeba po roce, Hmm. Že si třeba říkám, že to vůbec funguje, a pak se zamyslím, jakoby, co se stalo různě a začne mi to docházet, že vlastně jsem snil o tomhle tom a o tomhle tom. To je strašně zajímavé, že ty to nepoznáš studenou chvíli. Jo. Jo? ty to, to poznáš jako opravdu prostě... až zpětně. Jo. A teď tam to je, já mám teda dva silný jakoby, zážitky tady z tohohle, hmm. z téhle oblasti. Jo, jsem tady asi, asi říkal v nějakém jako dřívejším díle, nicméně první byla ta auto arena. Takže jo, jsem jo, nějak jo, začal modelovat prostě když kdysi ráno seznamu nebo něco, tak jsem si tak vždycky jako tak zamyslel, říkal jsem si, hele, to by bylo ty hezký, jakože co má být tady jako nejvíc, co no tady je prostě pro nějakýho sportáka, dejme tomu jo. prostě nejvíc, tak to je, stávou tu areně, mikrofon pro těch 20 tisíc lidí. A v tuhle stal stále uvědomoval, ne? V tuchy, já jsem na to jako pravidelně myslíval, jo, mm -hmm. ne, furt, ne každý den, ale když jsem prostě někam se chystal, nebo si čistil zuby, nebo někam měl vlakem, prostě mm -hmm. tramvají nebo něco, ubíhaly ty stromy, tak na to třeba jako. Hodíš tam tu myšlenku, jo, jo. zasníš se do toho, žiješ si do té situace a vlastně, sem. žiješ žiješ to, že tam fakt stojíš. Hmm. prostě. No, když se to pak dělo, a to bylo fakt uh, hnedka první event, byl zápas století, pro mě v octagonu, že jo. Uh, takže nějak chvilku před tím zápasem století, kdy už to jako byla ta atmosféra v té aréně, cítit už to tam jako hostlo, už si říkal, tyhle, tohle už fakt jako, a bude to, ty to byl první event pro mě, že to bylo obrovský, i pro ty lidi, co tam byli, cítili, že to je Cení Na to nervě, Úplně v pohodě, to, jsi, hmm. já jsem to si říkal, to je přesně, jak jsme se bavili, mm -hmm. že jako žiješ pro něco a tady to je, tak jo. teď se pojďme prostě jako ukázat, jo. To, tak spoustu, i spoustu, spoustu sportovců přesně tak, že jako někteří čekají na to finále, že jako tak teď jsem tady a teď, teď jdeme na to, mm -hmm. proto jsem vlastně trénoval, jsem tady, jsem na to ready vlastně. Tak, tak já jsem to podobně cítil. Uh, to z toho. probíhat. A zajímavé je, že vlastně před tím zápasem jsem si tyhle říkal, že no jo, a teď mám černou košili a tu jsem ty představy taky měl na sobě. Fakt. Jo, jo. Ale že to není o tom, že tak dneska na to, co jsem vždycky chtěl, tak se obleču tak, jak jsem ne, že to se prostě jako to prostě jako skládá úplně. A že se to. A knížka Tajemství, kterou propagoval taky, Kolo, taky, vlastně, taky to si jí... pak přeští, to přeští, to přeští na Heizlu prostě během jedné další session, to máš já... Mám ji já jsem viděl ta ten dokument. Ten film, jasně. No. 80 stránek a tam je jako mimochodem nějaký příklad o tom peříčku, ne, že nějaký typek říkal, ty autorce, hele, to nefunguje, něco, něco. A ona mu řekla, tak si představuj konkrétní jedno peří prostě z holuba, představ si, že je normálně šedý, ale nahoře je třeba zlomený, má tam bílej. Skvrnu, nebo konkrétně nějakou věc, která jenom v té představě. A on si to představil každý den učištění zubů nebo usínání, pak si zavazoval kaničku na přechodu někde prostě a spadlo mu vedle prostě. Víš, jakože takový věci. Já jsem si to chtěl vždycky zkusit, jako no. tohle z tu věc. Zkus to někdy, ale ty... bojím se tak, že to neví, a pak říkat, no. vůbec to nefunguje. A paradoxně Než... druhou věc mám vlastně jako s manželkou. Mm -hmm protože máma taky furt, tak jsem chodíval domů jako mladší nebo tohle a furt mm. jsem mluvil o tom, jako že tady tohle a tady tenhle projekt a tady tenhle podcast a tady tak on tamhle něco Nápady. a ona furt, no tak ale spíš prostě, když tady vizualizuješ a čteš ty knížky, tak si spíš přidáhni prostě nějakou fajn holku a to je to prostě. pravý, to je ta láska, to je vlastně to jako ten smysl hezké života, mm. samozřejmě měla pravdu, to musím přiznat, jako vždycky máma má pravdu, že, to je jasný, <laughs> že to je okay. nad, vše, nad, všechny vyprodané útvary na všechny prachy a prostě jako když je fakt zamilovaný a je to, ono prostě, mm. jsem říkal na vole v tom uh... a vizualizoval si jako, že přijde ta... no, měl jsem představu, jak by měla vypadat moje žena, jako vizuálně nebo jaká bude, nebo celkově, celkově kámo a je to podobný, je to úplně stejný kámo ale nevíš je to je na skutečný. tom pro rande, víš to prostě za měsíc, no jasný, nebo za dva, nebo za tři a si to uvědomíš, prostě, jo a popravdu, když prostě jsme stáli na té svatbě nebo něco, tak jsem si říkal, tohle ono, tohle je prostě ono. Takže to děje. dva takovýhle silný vlastně jako stěžejní okamžiky mého života no, jsem si vysnil dřív, už než se staly, takže to nějakým způsobem funguje. Strašně dlouho jsem mluvil, není to o mně, takže pokračujte. Já si pamatuju, no v podě, já si pamatuju jenom, jak jsem narazil na TikToku na nějakou holčinu, která o tom dělá právě videa o tomhle tématu. Já jsem ji pak napsal na Instagramu, říkal jsem, jako, že, že, by mě zajímalo právě, si má nějaký zkušenosti s tím, jestli by mohla jakoby, poradit třeba, jako jak to dělá a co co třeba zažila mm -hmm. a ona úplně říkala, že u té doby, co se to jako začala učit a zajímat se o to, že se jí změnil život. A tak mi posílala různé hlasovky, tohle z to. A třeba v tom tajemství, já jsem si říkal, že to zkusím někdy jako, že si třeba máš manifestovat, že tě někdo pozve třeba na kávu nebo mm -hmm. že, že dostaneš kávu ten den. Víš, a že se to fakt stane. A kdyby se to stalo, tak já, víš, co bych si fakt jako říkal, že to je magic úplně. No. Je to neskutečný. Karolice, pryč ode teď, mě. právě koukám na, to, na tu, na tu audioknihu o toho, mm -hmm. o, o toho Josepa Marfio. A on, tam, tam to je zase o tom, že, že máš jako si uvědomit to, že neexistují jako náboženství, že je nějaký jako náboženství, že věříš to nebo v to, ale že doopravdy je to tak, že každý má toho Boha v sobě, to je ta tvoje duše, jako. Mm -hmm. to, co, to, co je, když ty ještě nejsi a je, mm. i když ty odejdeš, se říká. To slyšel, no. A že prostě máš duši v sobě, to je ten tvůj Bůh a skrz to jakoby jde ta síla. Dává mi to celkem smysl, jako, že to je právě to, že když právě na něco myslíš. A ještě jsem slyšel, že myšlenky, že, jakoby, ty, že ty myšlenky mají nějakou frekvenci, ty to vysíláš prostě to tom mm. nějakým stylem a prostě přitahuješ ty věci. A, ale silnější ještě než myšlenky je to, jak to cítíš jako v srdci že to ještě několikrát silnější, opravdu cítíš tu emoci, když to si slyšel určitě mm -hmm. Když opravdu, že když na to jen myslíš, OK, vizualizuj si to, ale když dokážeš to i cítit, jaký budeš mít pocit, třeba až tam budeš nebo až to ucítíš a představuješ si to, to, cítíš úplně, se směješ úplně, máš u synu, tak to je to nejsilnější no. právě. Co říká, to, jako vnímat tu představu, ty vizualizace, jako všema smysly, má jako sejítit, cítit, jaký jo. tam asi prostě bude nějaký vzduch, vám. nebo mm -hmm. prostě jaké, jak budou ty, já nevím, lidi třeba tady u prostě jako křičet, že jo, detaily. Hele, a svůj mentální koučové, který vlastně mi to říkal Matěj Kuzník, že mu jeho kouč, Vítáš Lezinger dával do uší vlastně pouštět si 20 000 lidí do normálně, jako že si procházel nástupovku Aha, nebo něco, aby zjimový. vlastně nebyl překvapený z toho, že tam přijdeš a teď zase jako, že tu je volat tady je lidí, prostě víš, jakože to třeba bylo i Konorek i mluvil o té knize tak a Kavanach, jeho něm právě říkal, mm. že prostě on byl úplně ready, že když tam šel poprvé do toho, jak byl ten první zápas UFC, tak on jo. se ani nedíval vedle na ty lidi, on prostě šel díval se do kamery a jak kdyby doma do obyváku jo, prostě jo. nastupoval, víš? To se mi líbilo právě, jak zátřeba to viděl o tom že jo, ten jak mm. se to vizualizoval, že vyhraje tohle a že potom, že si každý ten, jo, ta, mm. že takhle, že ten zápas, každý co jde hrát, že se ho vizualizuje v hlavě a pak, jo. když vlastně se to děje, tak vlastně překvapený. Jo, jo. Je to hustý, no. Je to hustý. Máš nějakou mm. představu, kterou teďka jako aktivně Trénuješ? Něco, co si přeješ, co by jsi konce já, teď Já se, jako jsem se zaměřil na meditaci, protože mě to zajímá, to téma, mm -hmm. a je to, ale je to hrozně složitý. Jako, je že to si, sakra složitý, s palice, Je palici, to hrozně vevět. složitý a pamatuju si, že jsem koukal nějaký video nějakého týpka, on říkal, že se tomu věnuje tři čtvrtě roku, mm -hmm. každý den, že 10 minut každý den mm -hmm. medituje, a že se mu povedlo jednou se dostat do té flow, jako nevím, co to je. Já, já, to furskou furt zkouším, kámo, ale můj problém no. je, že já umím strašně rychle usnout. A že zavřu oči a soustředím se na dech, tak já jsem za pět minut regulárně. Ale ležíš to. No když i v sedě jsem většinou. <laughs> já, prostě. já to dělám jako v leže, protože, nebo jako, já to dělám většinou, prostě mám takový ten největší klid, vždycky, když jsou no. večer lehnu do postele no, a už je i klid, tak v tu, v tu chvíli jako mám, nechci se ještě tolik no. spát, právě většinou třeba nemůžu spát, tak jdu meditovat. No. A i když to třeba den nebo nej, tak to prostě dělám třeba 15 minut. A u mě nejhorší, že já prostě furt mluvím sám, sám, se sebou v hlavě a říkám si, no a teď to začne, a teď budu mluvit. a už jen to, že to říkám, že to jako, tak, tak, jako, už jako tam mluvím, že v té no, Že, si. že občas, občas, se stane, že jdeš po ulici a občas tě hebej pusa. že jdeš takový <laughs> jo, ten vnitřní, jo, vnitřní dialog jo, těch jo. dvou jakoby osobností tebe. Jo, že no, dneska sami... musíme tohle, ale vlastně se jo, nám jo, jakoby jo. nechce volat. Jo, to si občas jo. říkám, že, že trmě mluvou, no. Kámo, ale to je hrozný. Ale je to, ale zase zároveň to je taky, ty vole. I doma, jako když jdu, třeba jsem tam sám, tak jako mluvím sám nahlas jako a snad i na schvál, jako no že jasný, si to říkám sám. Mám tu pro tebe jednu vychytávku a tou je yerba mate od Brain Marketu. V Jižní Americe je dokonce označovaná jako nápoj bohů. Je to výborný stimulant, který ti dodá fyzickou i mentální energii. Zlepší tvoji koncentraci a duševní rovnováhu. Je super k popíjení při práci, před tréninkem i při studiu. Prostě vždycky, když se potřebuješ soustředit a neusínat. Oproti kávě má míň kofeinu, ale nával energie je mnohem delší a vydrží až 6 hodin. Pro víc informací se koukni do odkazu v popisku videa a nezapomeň při nákupu zadat kód OLIVER10. A teď už jdem pokračovat v rozhovoru. Hele, ale přijde mi o tom, jak jsme se bavili o nějakém tom temném období nebo období jako hledání sebe samého, který asi teda furt pokračuje pořád vlastně jako nevíš, co by mělo být to primární, tak uh, se dokázal vlastně jako odrazit, že už je líp než bylo. Jo. Je to tak? Jo. Uh, tak spíš, co bys třeba poradil lidem, který se ještě neodrazili, protože. Spousta lidí může namítnout jako že no, co tady ten týpek má co radit, když vlastně ještě nic. Mm -hmm. uh, to třeba spoustukrát jako se stalo, že psali mě, že co ty máš co radit, když něco, ale víš co? Je, jde o to, že ty jsi v nějakém bodě, to ze kterého jsi dostal, jo. a ty lidi, kteří jsou v tom bodě před týdnem, mm -hmm. co jsi byl ty, nebo před měsícem, co jsi byl ty, tak už jenom ty můžeš vlastně pomoct. Jasne. Protože oni chtějí být tam, kde no. jsi ty dneska. Hale, Byť lidi, nejsi na lidi, konci lidi, nějaký, lidi se lidi. Takhle, takhle většinou píšou, tam ty věci většinou, nejsou asi úplně vyvážený, sami se sebou mi přijde. A to říká každý sportovec a lidi říkají prostě, prostě o těle těch lidí, co píšou, tak jako, proč to píšou, to nemají, no, co, to, nemají to, co jako, co na práci, víš, jako hejtři, to je jedna věc, ale co bych jim poradil, trávit víc času sám se sebou a mít sa, začít mít sám sebe rád, hmm. jako to jsem jako přišel na to, že, že je to hodně důležitý, jako uvědomit si, že se máš rád a že, hmm. se, že chceš sám pro sebe jako to nejlepší přece. Hmm. Víš, jako nechceš dělat to, co nechceš dělat, hmm. když to řeknu tak blbě. A začínat si uvědomovat ten přítomný moment a, a, a žít prostě, říkat si. Jako, jestli začnu teď, tak to, to za mě udělá. Nebo víš, mm -hmm. jako fakt mít sam sebe rád, hodně třeba pomáhá i, že na sebe koukáš zrcadla. Mm -hmm. a jen koukáš a třeba si jen tak, jako mluvíš s sebou v hlavě a díváš se na sebe. Víš, takové věci. Mm -hmm. Je spousta jako malých kulučků. Já taky to nebylo ze dne den, že jsem prostě se začal věřit víc a, a že jsem nebyl už v nějakých depresích. Uh, ale jako je to je ty to práci sám sám na sobě pracovat. Vlastně. Je... Zajímat se o sebe. Mm -hmm. Je to tak, že si na tohle období vlastně byl sám? vždycky jako, to seš sám přijde. jakože i když máš pomoc, i když máš nějakou odbornou pomoc, tak stejně to ve finále musíš sám jako si to v sobě vyřešit. Jako Mluvím dokázal, o tom, ale... že si vlastně celý mládí, celý dětství, celý dospívání byl zvyklý trávit s jedním člověkem, s nejlepším kámošem mm -hmm. a to vaše přátelství skončilo nebo minimálně se utlumilo tak, že vlastně už v tom denním kontaktu nejste. Jo. Ale tak jako je to, jako je to že... tak, že to vlastně ovlivnilo tady to dostávání se z nějaký deprese, že najednou tam chyběl ten druhý element toho parťáka, s kterým jste se třeba tahali a taková ta přirozená no, rivalita, jak se o tom je to, to třeba tak vypadá, jako že jsme byli úplně jako nerozlučná dvojice, ale jakože my jsme spolu trávili hodně času, točili jsme spolu, ale já jako mám, mám další třeba dva lidi, se kterými mm -hmm. jsem ve spojení ještě třeba díl než s ním. Mm -hmm. A do no dnes. A, mm, takže jako nemyslím si, že by mě nějak, že by mě nějak, že by mě nějak jako narušilo to, že jsme se přestali bavit, nebo jakože že se už nevídáme tolik, já sám vůbec nevím, jako jaký by to třeba dneska bylo, já jsem nad tím přemýšlel. A často nad tím přemýšlím, když, ho, když třeba Marka nikde vidím, tak si říkám, jako jestli bychom si třeba dneska rozuměli. Třeba jsme úplně jiný, každý už. Hmm. Asi bychom si rozuměli, ta chemie tam dneska bude taková, takže se to vrátí hmm. zpátky od těch starých kolejí asi, ale jo, je to, je to je hmm. život prostě. Přesně jak říká, je to zajímavé, já taky samozřejmě mám nejlepšího kámoše, nic jsme si neudělali nikdy, Máme já vlastně 15, 18, něco takového, hmm. takhle dlouho vlastně se známe a bavili jsme se přesně na týdenní bázi, zažili jsme spolu tisíc věcí stejně hmm. asi jako ty. No, Mimochodem u tebe jsme mluvili samozřejmě o Markovi Datlovi, hmm. Vláškovi, že jo, tvůj tehdejší nejlepší kámoš, můj nejlepší kámoš Jorge, že jo? v té době celou dobu, tak je to takový, že ty cesty nějakým způsobem jdou dál. Hmm. A pokud si vložen nic neuděláte, tak tam to bratrství takovýto pouto můžete jo. mít vždycky a jo. můžete být od sebe prostě půl roku. My se půl roku můžeme nevidět. Aha. Pak přijdeme, máme dvě hodiny spolu a vlastně jsme schopni se vrátit tam, kde jsme byli. Ale mluvím o tom z, jiného důvodu, že ne vždycky to znamená, že když jsme byli nějakou určitou dobu nejlepší kámoši nebo kámoši mm. na život a na smrt, že to takhle vlastně jako musí být už zákonitě na celý, na celý život. Protože mm -hmm. víš co, každý musí měnit ty priority za ten, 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 život. Jeden z nich, a tak to pravděpodobně bylo vlastně i u vás, mm. nechci to tady říkat za tebe, ale už si to říkal no, na internetu hodněkrát, že vlastně, uh, on si našel, že jo, holku, Přižokyni, se kterou přítelkyně, se kterou vlastně jako začal být, za, začal žít ta, ten čas. Jo. A to je no. vlastně jiná cesta. Když to u něj přišlo dřív nebo jindy než u tebe, jasný. tak je jasný, že se ty cesty vlastně nějakým způsobem Teď musí. Vlastně táta, může... že jo, je on přesně úplně, tak. Je úplně v jiné etapě života. Už má, má kolem sebe i jiný lidi, než třeba jsme měli, jsme byli spolu, že hmm. baví se třeba země, který já neznám už. Takže ty ho taky samozřejmě nějakým stylem nasměrují, hmm. budou formovat. Jak se říká, seš jako, seš jak to říká, jsi... Uh... Odrazem pěti lidí, který, Jo, jo. Takže jako by zase tam máte lidi, lidi, jiný kolem sebe, já mám lidi, jiný lidi kolem sebe, že jo, tebe jsem třeba poznal, taky to, taky to bude nějaký vliv do mého života časem, takže, takže jako to je otázka, no, jak bychom, kdybych, věřím tomu, že bych, když to budeme na tom konkrétním případě jako řešit, tak bych já s Markem byl podle mě třeba, kdybych chtěl na víkend s ním sám, hmm. třeba na hory, tak to bude jak za mlada, víš, hmm. jako když jsem byl mladý. Ale třeba to bude jiný, kdybychom šli někam do společnosti s lidmi, tak už se budeme chovat trošku jinak než dřív. Hmm otázka. No. Když jsem viděl to tvé 42 minut dlouhý video, <laughs> uh, je to teda tak, že se to dá strnout do toho, že vlastně ten element toho, nebo ten problém vlastně, ten element báry v tom smyslu, že nějakým způsobem asi žádala na ten váš vztah? Tak já jsem to vnímal já, no, třeba to tak, to by tady musela i ona by řekla, jo. ale tak já jsem to vnímal já, že, že to tak bylo, no, že nám někdy by skoro zakazovala asi jako spoužívat jako ten čas, jako, že ho, ho nám jako narušovalo, no, hmm. trochu. Už to asi nebude úplně se to jako dlouho, jestli se můžou lidi podívat to video nebo na nějaký rozhovor. Hmm. Ale jako je to asi určitě jeden z elementů, hmm. proč jsme se přestali bavit. Musím říct, co se mi líbí vlastně, je to, hmm. že byť Datel dneska může působit jako jedna z nejnenáviděnějších osob na českém internetu, Dá se to hmm. tak asi říct. Má strašně moc odpůjců, hmm. samozřejmě má spoustu fanoušků, ale už jenom pod tou fotkou, kde vlastně ukázalo, že se jim narodilo dítě, za co samozřejmě gratulace, hmm. to je to fantastický, je to tak úžasný, úžasný bylo... den pro, pro mladí rodiče, hmm. tak i tam bylo strašně moc hejtů strašlivě moc hejtu, tam vlastně bylo jenom hejty a pak pár, pár gratulací a pár srdíček. A to si prostě nechápu. Ale divíš, to, to, to ale, dívíš, co? To, toto neřešme, ale důležitý no. vlastně za mě je to, že byť tohle z to vlastně se děje, nějaký ten jako veřejný obraz může být spíše lazený do jakoby negativná, hmm. tak e, i ty, i když se vlastně už nebavíte a bavili jsme se o, o datlovi, tak si na něj řekl jako křivý slovo. Hmm. Teď, jak říkám, no, prostě já si neumím, si, představit ty lidi, co se jim honí hlavě, že prostě jdou, tu fotku a tam, jo, vezme exekutor. Víš, takové věci prostě, jako, že to baví, jako, co z toho mají, jako, hmm. ani si to třeba nevšimne ten člověk, víš, co ani neví, jako, jestli mu tím nějak poškodí nebo nepoškodí život, kde, ta, kde, jako, kde to berou, ty hmm. nápady. Je, jako, no, jak říkám, no, já, jsem, já jsem, to napsal jenom, hmm. že, že taky gratuluju, že to je velká věc. Já jsem v, tom, v ten moment, když to známil, tak já jsem, jsem úplně měl highlight v hlavě, jako jak jsme byli malí, víš, úplně jsem nenou viděl tu základku, viděl hmm. jsem takový hmm. ten rychlej toho našeho života Teď víš, jaký dementní věci jste prostě spolu dětský, jo, dělali jo, a teď jsem... najednou byl má dítě, víš, jo, jo, viděl jsem úplně, fakt jsem ho najednou viděl úplně, jak jsme byli malí, úplně jsem to představoval, jak jsme hmm. dělali ty kráviny, ve léto na kolech, jak jsme jezdili, honili ty holky a najednou prostě jsem viděl tu fotku a říkal jsem, no moje, je to táta. Jo, to jsem taky děje, když nějaký spolužák prostě má dítě, si říkám, ty vole, pomáhal vázat za na základce, protože jsi dement, vole, a teďka máš dítě prostě. A to je to hezký na tom životě, no, je to zajímavé. cesta prostě, ne A zároveň si říkám, kdy to přijde na mě, ty vole, už si říkám, už je na čase, tak no, takže. a nemám, no, jako, no. zatím ještě úplně takový tužby zatím. Uvidíme. Chybí tě nejlepší kámoš? Teďko. jak říkám, jako já mám svý kámoše, Občas mě mrzí, že ty moji jako kamarádi, s kterými já, ono to je takový, jako, že s někým se, s někým se můžeš uh, uh, cítit dobře, protože z něho jde dobrá energie hmm. a to ti stačí. A někdy, někdy se s někým cítíš dobře, protože tě třeba naplňuje, uh, motivuje tě třeba něčím, mm. jako že jakože třeba maká ten týpek a baví se s tebou a tebe to jako baví s ním být, protože tě to jako by naplňuje v tom smyslu, že chceš makat taky. A já mám spíš takový kámoše, se kterým právě jako mám dobrou jako takovou tu auru jako kamarádství, mm. ale není tam žádná jako nějaká třeba motivace nebo předná hodnota, prostě jsme rádi, spolu a nedělá nám mm. problém, prostě spolu být ten vkus a nebudeme se násítit, chápeš. Mm. Takže jako takový kámoše mám. Ale jako chtěl bych se obklopit spíš mm. i víc lidma, co jako mají nějaký mindset milionáře a jdou mm. bomby. Na druhou stranu jsou kámoši a pak je jeden nebo dva bratři, nebo taky to bratrství, což jste asi teda byli vyzdatlem. Jsem měl já a jednoho kámoši, který mám jakoby dodnes, no. Měl takový no. dva. Jo. Tak se zeptám jinak, nechybí ti teda ten brácha v tuhle chvíli? Tě, jako těžká otázka, jestli mi chybí nechybí. Já když to právě převedu do toho dnešního, kdybych se s ním dneska jako mě dohromady, tak si říkám, bylo by to už, bylo by to jako dřív. A my jsme taky měli spolu momenty, kdy já prostě jsem byly jsme momenty, že nebylo to furt jako růžový, byly jsme momenty, kdy prostě jsme se, kdy jsme se třeba méně bavili a každý měl třeba svý kamarád. Třeba když jsme šli na střední, že on šel jinam, já jsem šla k jinam a v ten moment jsme se třeba rok a půl tolik nevídali. Občas jsme šli třeba jedno za dva týdny do fitka a on měl tam svýho kámoše jinýho z té školy, já jsem měl zase jiný kamarády. Takže to nebylo jako, že bychom byli úplně nerozlučná dvojce vždycky. Hmm. Byli jsme fakt jako, byli jsme, byli jsme, spolu od první třídy prostě ve škole, že každý den sedli jsme si, nějaká chemie tam asi byla, takže takže jako byli jsme dobrý kamarádi, bavilo mě s ním trávit ten čas, jako on byl takový ten aspekt toho ohně, já jsem byl taková voda, víš, jakože, takže jsme se tak nějak asi jako doplňovali v nějakých věcech, takže to tak fungovalo. Ale jo, byli jsme, hmm. beru to tak, jak to je prostě, hmm. jako nejsem jako smutný doma. Ale... Jasně. Takže tak. Je tam spíš element takového toho jako ty zdraví, zdravého soupeření, ty rivality, v tom může smyslu, to že být, se vlastně no. jako oba posouváte, že nechceš, byť jo. to je třeba tvůj nejlepší gámoš, jo, tak nechceš, aby tě jako moc předhonil, protože jo, přesně jo. pak se můžete rozdělit, že on už jako bude mít auto, ty budeš si tramvají, on jo. bude mít ženskou, ty budeš prostě to takový to, takový to mužský, sám, ego, to tam furt jako je. Ale v dobrým, jako ta... to strašně to dobrým, je jako jo. růstová vlastnost za mě. Kvát sportovní vlastnost. jsem o tom točil vlastně jako video. A Můžu si představit, že kdybych v nějakým blbým období svýho života nějakého toho kámoše neměl, mm -hmm. který, a to, to, teď to nemusí nutně být o tom, že prostě si půjdeme na dvě hodiny sednout, pustit si se nějaký vole smutný film, film <laughs> jak to dělají holky prostě spolu to třeba, způsobem. nebo něco, a že o mě bude strašně zlo, je, jako e, poslouchat moje problémy, pak mi poradit, tak to není prostě. Mm -hmm. Ale takový ten element toho, že ty vole, on tě poplácá pořád, řekne brácho, vole, ale dej se dokupy, protože nebo uh, nechceš, nechceš, aby ti ujel, přesně tady v tom smyslu. Tak to, můžu, můžu si představit, že kdybych tam v tu chvíli toho nejlepšího kámoše neměl, tak by to mohlo být špatný. Hmm, jo. Je trošku takový jako zvláštní, že já jsem vždycky hrozně takového kamaráda chtěl, nebo chtěl jsem člověka, který by takový byl, a tím jsem jako byl spíš vždycky já, ale. Že jo. jsem věděl, tak jak se ke mně. Dělal jsem to, jak jsem chtěl, aby se ke mně chovali ostatní. On jako to rozporovalo. A hmm. mě to mrzelo občas. Jsem jo. si říkal, proč třeba nepřijde nějaký kámoš za mnou a třeba řekne, ty vole, jsi borec, jak se to dotáhnul, tak je daleko teďko. Víš, jako ne, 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 ne každý to také dokáže říct hmm. na rovinu. A já právě to mám rád hrozně, jako dělat lidem třeba radost, nebo pobavit se, jako fakt jako hluboce. Hmm. A chodím jako za těma lidma třeba, čas mi volá, třeba volám si s pár influencerma a říkám, ty brácho, jako roztočil s to celkem, hmm. jako že jede ti to. Takže hmm. úplně uznám, jako že tu sílu, jako jakou má, nebo že mu, že, mu je, že vydělává prachy teďko, no přejum přeju mu to. Hmm. A málo kdy se mi stává, že se mi to stane jako obráceně, že přijde hmm. nějaký týpek, přesně jak říkáš, popláca a řekne, brácho, ty vole, jsme tady spolu. Existuje fantastický klip z podcastu Joe který já tak, když narazím, tak ho nazdílím pravidelně. Já škoda, že nerozumím anglicky tolik, dobře, no, bych na to Tak ti to přeložím. A... <laughs> On tam říká, že je, podcast na světě, je ne? to tak, že my chlapi bojujeme svoje bitvy sami. No. Tak tam je, to je, to je střežená tato stavěta s nějakým jako přídavkem a za ním je několik klipů na odpovědi na otázku různých známých chlapů, mm -hmm. osobností. Za kým jdeš, Zeptá se, se ženská, za kým jdeš, když se cítíš špatně, s kým, s kým mluvíš, mm -hmm. když prostě máš depresi, nebo cítíš mm -hmm. se blbě nebo na hovno nebo mm -hmm. něco. A oni všichni tak jako za nikým? Neznám. <laughs> ne, to ne. Za nikým? No, nikam nejdu. Jako, to je můj problém. Mm -hmm. Já za zatnu zuby, zkousnu to, je to no. na hovno, bojuji s tím sám, no. pak to vybojuju, pak se o tom můžeme pokecat, čím jsem prošel. Prostě tohle je vlastně to, v čem může být ta síla. To znamená, že pokud tebe nikdo neplácá po zádech, hmm. pokud ty jsi musel sám sebe dívat, na sebe dívat do zrcadla a říct si, tohle je to na hovno, musím se je. samou něco dělat, je. tak vlastně z tohohle se pak můžeš vrátit mnohem silnější, než kdyby si při každý první, a to jsme tady šli s Marpem, při každý první jako špatný náladě do sebe rval nějaký, nějaký, jako léky, je. nebo chodil přesně furt s nějakým si vypovídávat a tohle. Ale na druhou stranu proti tomu zase je ten klip o Pimbleta, bojovníka UFC, Zám. který po zápase, že jo, řekl, že, mu, že se mu zabil kamarád. To jsem slyšel, no. A zase říkal vlastně, že to mentální zdraví chlapu je tém, kterým se téma, o kterém se za stolik nemluví, když by se mělo. Takže to jsou takový jo. dva protipol. Já jsem spíš na té straně toho, že vlastně my to zvládáme většinu času, jako chlapy. No, stane se, že nemáš prachy, stane se, že se s tebou rozjede holka, že přijdeš po práci, že prostě uděláš průser někde v práci nebo jo. kdekoliv jinde, tak zatneš zuby a ty než prostě makat. Jako. Jo. Jiná cesta není, jako buď můžeš se utápět dál, což se děje často, že, jo? že prostě lidi můžou třeba chlastat nebo prostě být v té depresi vzhledně. <coughs> ale jak se říká, jako z, toho dna, z toho dna se dá odrazit nahoru jako. a jenom čekáš na ten moment, kdy se odrazíš. A jako když tak přemýšlím, tak jako já vím o jednom člověku, který by mě podpořil, a to je asi můj táta, mm -hmm. si myslím, ale jako já se s tátou tolik nevídám, ne, že bychom jako měli nějaký špatný vztah, ale on uh, žije furt jako na vesnici, tam, kde mm -hmm. jsem vyrůstal, jsem v Praze, a prostě nejezdím tak často, jak bych asi měl. A vím, že můj táta by mě dokázal, jako vždycky, mě vždycky jako dokázal srovnat a naladit jako správně hlavu. Mm -hmm. Že jsem vždycky úplně měl jiný, jiný, jiný obraz. Úplně. Takže to, a to mi došlo až teď, jak jsem o tom mluvil, že mm -hmm. jsem se tím zamyslel. A vím, že táta by to dokázal. Ale zase na druhou stranu, já jsem takový, že chci tomu táto vy dokázat, jak. že to dokážu. A nechceš ukázat jakoby, tu slabost, což no. je podle psychologu právě ta chyba, Když že ta proč chyba. lidi o tom teda nemluví, protože se boje jako říct, hele, já jsem to posral, hmm. nebo já jsem tady v tom špatný. Já kámošem bych si to zvládnul asi, jako s nějakým hmm. kámošem, tak to já rád probírám. U toho, u toho tady to je takový, že mám takovou představu, že tam jednou přijdu k tomu jo. Mercedesu a řeknu, a no. že má zvu, no, ale no všechny. Přesně, tak to máme stejně 000. takovýhle představy, to je no. jasný. <laughs> Jako, že to, si, no, to jsem si také často vizualizoval, ja. že bych hrozně chtěl třeba příští rok prostě vzít rodinu a všem zaplatit nějakou úplně dovolenou a takový můj sen. No. Hmm, držím palce. A úplně jako poděkovat. Víte, jako fakt, hrozně bych si chtěl, já jsem se s tátou nikdy jako nebavil jako chlap s chlapem ještě v té hmm. době. Já jsem odešel, ale táta měl takový přístup ke mně vždycky, že od doby, co mi bylo 18, tak mi řekl, že v tuhle chvíli jsem jakoby za samostatná jednotka, hmm. že se o sebe starám sám. Což je super. Až. Začal, jsem si jakoby, jo, on má jako mindset právě tohle z toho, on to do mě vštípil asi, no. no. když tak o tom tak přemýšlím. Co říkal táta je podnikatel vlastně, že jo? jo že... tam má 18 podniká do dneška jo. to samý, jako dělá má taneční školu. a, a... No a řekl mi v 18, ale telefon si budeš platit od teďka. Sám to bylo to byl můj první jakoby, výdaj, co jsem musel od 18 řešit, že jsem si prostě začal platit tarif. A pak jsem asi za půl roku, co jsem tam bydlel, jak začal, jako, že musím platit tady nějaké jako, náklady na bydlení. To jsem byl co úplně v perle. Říkám, proč jsem tady doma? Ne, jsem tady žil od malička úplně, abych <laughs> <měl> platit plyn. <laughs> to bylo jako hodíte jako, já jsem tam měl pak úplně, jsem byl jako na tátu nasraný, jako, že já jsem teď na to jinak, že jo? ale tf, já jsem si třeba neumil na dobí. Nechal jsem ho tam a on to začal dávat na, na okno všechno že to nebudou mít oni, že to budou mít sám všechno. Mm -hmm. Takže jsem tam vždycky přišel a tam hromada úplně za ten den třeba věcí, co jsem tam jako dával, tak mi to skladoval bokem. Mm -hmm. A říkal, jako když si to umejou a takové věci. A začal tak lens. Pak jsem přišel vždycky a pojď se mnou sednout, prosím tě, ke stolu, tak jsem šel úplně. A, a víš, to, že to bude na dvě hodiny. Jo, a teď začal a prý byl by potřeba, abyste jako taky platil něco a takhle. Aha. Takže jsem musel řešit jako brigády práce a tak to začalo prostě. No. Ale právě proto chci tam přijet jednou a říct, jdu vás pozvat na dovolenou. <laughs> a to je super výchova, kámo. Moc se to nevidí dneska. Hm? Já vím, já vím, jako, že chci právě, a to jsem právě chtěl říct, že, jsem, že se těším, až jednou tátou budu mít takový tolk, jako, že chlap s chlapem a řeknu mu, že jako děkuju mu za to, že jsem to pochopil až, až potom, hm. to, jak to myslel. No. A říkal mi, že to pochopím, to si pamatuju. Aha. <laughs> říkal, vím, že mě jako nesnáší, to si pamatuju. <laughs> <laughs> já je to ústý, no. To jsme super dětství, kámo. Jo, jako hmm. jo. Já to říkám vždycky na streamech, to říkám, že trošku kvůli toho, jaká je ta doba dneska, že to ty děti už asi jako moc nezažijou. Hmm. Celkově jako ta doba, jak se posunula dopředu, ty telefony hodně podle mě taky jako narušou to lidský vědomí úplně. Hmm. Celkově Proto jako to to na, těch rybě, tě rybě, to čerpá, na těch rybách to doplníš úplně. <laughs> <laughs> Chytíš rybu, když mám, máš doplněný endorfy na všecko, co můžeš aha, být, aha. na, celý dva dny. Tak můžu zvotý dovolený pro rodiče, nebo nějaký auto pro rodiče. Uh... Jaký je tvůj sen největší v tuhle chvíli? Jako můj sen od malička je prostě se mít dobře, jako být úplně nezávislý. To jsem říkal vždycky. Je to takový kliše, ale vždycky jsem, si, jsem říkal, že můj sen je být finančně a časově nezávislý. Mm -hmm. To je takový moje moto. Všechno mm. jako jednou prostě žít si tak, jak chci. Neřešit prostě problém. Když by někdo potřeba, když bude z mý rodiny mít někdo třeba problém, tak zavolaj mě a já to vyřeším. Mm. To je takový můj sen. Abych mm. Aby byl taková ta opora pro sebe, pro svou rodinu. Je to těžké. Je to těžké, ale je to takový, že přijde mi, že to je úděl toho života. Hmm. co chceš jiný opět dělat nebo být? Já nechci být jako pořadný člověk tady a pak za 80 let litovat svůj života. Víš, co to si tak říkám. A říkám si, že jsem rád, že jsem na to přišel třeba tak brzo. Že hmm. jsou lidi, kteří třeba točnou řešit ve, ve 35, 40 třeba, že osvícení nějaké točnou chodí na meditaci a takhle. A jsem, tak říkám, a si, že to můžu... přijde, asi, jo. protože mě to nepřijde nikdy. Jo, to je taky to druhá, věc. No. Hmm taky To je třeba moje mamka, no zase. To je prostě druhý případ, jo, tady ty věci jako, jako nezajímá, ne, jako, než by byla, mamme, moje mamka je prostě zase hrozně jako pozitivní člověk, furt se směje, jako vůbec jsem ji nikdy od malička nějak negativní nebo takhle, no. så, že to zní, zní, taky. určitě mám nějaký geny nebo takhle, ale je to přesně ten druhý typ člověka, jako že to je prostě vlastně zaměstnanec, no. hmm. Já ja to tak jako rozděluji, podnikatelé, zaměstnanci, ty lidi jsou. Jsou lidi, co chtějí prostě makat a nějak mají nějakou vizi a lidi, co prostě žijou podle nějaký předlohy, prostě, mm. kterou nám tady dali. Tak jsem zvědavý, jak to posuneš, až si přečteš druhou knížku nebo třetí. Já se, já, dvě, jsem, já sám mluvil. úplně právě, já úplně, jak jsem to nasal, jako, jako že z první knihy a celkově jako sleduju ty, ty, a uh, sleduju knihy, mm. poslouchám. Tak si úplně těším na to, co se dozvím jako v další knize. No, tohle je největší zapavere. kámo, problém, úplně na závěr ti řeknu. No. Uh, jedno fantastické video pak ti ho pošlu, pošlu odkaz i do, do popisku. Ne, kdo to už točil, nějaký youtuber americký, a vlastně hodil všechny tady ty knížky na jednu hromadu obrazně mm -hmm. a řekl, že tohle je vlastně ten um, biznis toho osobního rozvoje. Mm -hmm je brutálně jakoby velký rabbit hole. To znamená, že ty přečteš první knížku, sedíš se úplně, ty krávo, kráv, bohatý táta prostě, takže když si udělám kvadrant a přijdu z levýho do pravýho a nahoru, tak vole, a to, a já to byl přesně taky, Obecný v 19. to přesně přečet, říkám, hodil jsem to domů na gal, říkám, mami, vole, já se nějakou vysokou prostě, hmm. to je zbytečný, tady je důležitý tohle a kvadrant a nebej tady ovce a tohle hmm. a jel jsem byl, že jsem jednu, koupil jsem si deset dalších, četl jsem jednu za druhou, furt jsem o tom mluvil, manifestace, cíle prostě, to takhle, tabulky, to tohle. tohle, ale to je ten problém, v tom videu vlastně Borec říká, se to, že ty nesmíš vzít jednu knihu, přečíst, nabít se, měm, měm, měm. a jít do té druhé, protože ty knihy jsou v podstatě furt o tom samém. Já vím, co Je důležitý prostě vzít Studovat. jednu, přečíst, a aplikovat jí. A teprve mm -hmm. potom, až si jde, že jo, dobrý, tak tady jsem aplikoval. Jo. Vys, prostě, já nevím, sílu přitažlivosti, dělám to každý den, medituju každý den nebo něco, nějak mm -hmm. už to umím, umím to ovládat, vím, co mi to přinese. Mm -hmm. Dobrý, můžu na druhou, kde se tak naučím tady, jasně. cokoliv dalšího, prostě. Mm -hmm. Jo, ale druhá ještě věc je taky, že je podle mě dobrý, nebo slyšel jsem to taky v několika videích, prostě tu knihu, co si čteš, tak, OK, přečíst, ale jako by když ji přečteš, tak co zní reálně potom významně no, Jakože reálně fakt si tu přečíst znova a začít to studovat. Třeba mm -hmm. ty kapitoly, co tě zajímají, víc začít si to vypisovat, to, co prostě přesně potřebuješ. Aplikovat to, to a začít to pak prostě, aplikovat. No. si research, to, co ti to z toho nejvíce jako dalo. Jo, po těch tě 10-15 knížkách možná i dřív zjistíš, že prostě je to furt dokola. Je. A... Jo. Já jsem si spíš to říkal, to že možná no. přečtu znovu tu sílu mysli a právě tu dělám pořádně už. Já ti pak doporučím těch 15 dalších. Jenis, díky, držím palce myslíme velké věci. Těšte se. Ať se ti daří, ať se daří vám a dívejte se příště. Budu moc rád, když mi tady hodíte like, odběr nebo nám sdílíte tenhle podcast, pokud se vám líbil naše meditační, duchovní povídání na sociální sítě, protože to ostatně vlastně nejvíc pomáhá. Díky moc, mějte se hezky a čus. Čus.